2015 pana doktora Grigara, které, pomyslím si, ani nemusím nějak zvlášť představovat. A rád bych jenom dodal, že vlastně tato přednáška je jednou ze série více přednášek, které se pořádají v rámci kampaně Einstein podzim 2015. Slavíme vlastně 100 let od publikace Einsteinových gravitačních rovnic. Mimochodem vidíte tadyhle, jistě se o nich dneska dovíte něco jiného. A nakonec možná jste si všimli, že celá Opava je tento podzim einsteinovská, plná černých děr, zakřivených prostoročasů a tak dále. Takže třeba jste si taky všimli, že v září bylo v obchodním centru Breda a Weinstein černá díra. Byl model zapůjčený z muzea v Liberci. Tam, co spadlo, to už jste z toho nedostali ven. Dále, vlastně před 10 lety se slavila Einsteinova speciální relativita. Jeden z jejich výdobytků byla slavná rovnice E rovná se mc na druhou, která se nachází všude, dokonce se mi našli v nějakých dětských seriálech, ale tady vidíte, to je někde na Filipínách, je socha Einsteina s touhle rovnicí. No a to, co tady vlastně slavíme, a jehož výročí je 2. prosince, to ještě Einsteinovský podzim bude pořád trvat, tak jsou Einsteinovy gravitační rovnice a vidíte, že se vyskytují jako grafity. To prý je někde v Bukurešti, já jsem to neviděl. Tady tuhle fotku na vlastní oči. No a možná jste si taky všimli, že, že tento čtvrtek se poprvé zhmotnil na Horním náměstí před Hláskou Albert Einstein, který zval na tuto přednášku a bude se zhmotňovat každý další čtvrtek až do konce Einsteinovského podzimu, což je vlastně konec listopadu. Takže děkuji vám za pozornost a předávám slovo panu doktoru Grigarovi. Tam bude pořád, tady to dostane. Ano, to je to tam. Dámy a pánové, především se omlouvám za zpoždění, za které nemohu já, ale České dráhy, protože dneska teda dostat se z Prahy do Opavy byl opravdu oříšek. Já jsem měl naplánováno, že tady budu už po obědě a tak jsem to stihl, jak vidíte na tuhle přednášku, protože Česká republika je rozkopaná, všechny tratě mají výluky, ale průměrné zpoždění vlaků, to už jsem ráno viděl v Praze, že to bude zle, tak bylo 60 minut a to pochopitelně, když ještě máte přestupovat, tak se to potom komplikuje. Možná, že Albert Einstein by to dokázal vysvětlit v rámci toho zakřiveného prostoru, který je tam mezi Prahou a Opavou. Nicméně jsem velice rád, že mě organizátoři pozvali, já nevím, jestli mě slyšíte vzadu. Slyšíte mě? Protože já nemám už teda tak jako silné hlasivky, ale doufám, že možná budu mít za chvíli mikrofon. Takže že o tom mohu hovořit tady v Opavě, protože, jak asi někteří z vás vědí, já jsem tady bydlel od roku 1945 do roku 1949 a moji rodiče měli poměrně dobrou knihovnu, ve které měli prakticky veškeré sebrané spisy bratří Čapků. A moje první setkání s relativitou není ani ze školy, ani z nějaké učebnice, ani z nějaké populárně vědecké knížky, ale je to z románu Krakatit, protože tam jsem se dozvěděl, že existuje teorie relativity a že existují ty dilatace času a prostoru a tak dále a že to se o to zasloužil jednak Einstein a dokonce je tam i Lorentz, je tam i Lorentzova transformace, tak tohle já prosím vím z Krakatitu. Takže se vracím vlastně do místa, kde jsem se s teorií relativity setkal opravdu poprvé. Ten můj úkol je poměrně snadný, protože jako astronom jsem se pochopitelně potom často setkával s aplikacemi relativity v astronomii a naopak dneska víme také, a to chci ukázat na začátku hned této přednášky, že to byla právě astronomie, která rozhodujícím způsobem přispěla k tomu, že tato velice revoluční teorie, která úplně změnila naše představy nejenom fyzikální, ale řekl bych i filozofický pohled na přírodu, takže ta byla ověřena astronomickými pozorováními a proto byla přijata poměrně rychle. Když uvážíme, jak to bylo velice překvapující, to, co Einstein vlastně jako sám vymyslel a neměl žádné velké předchůdce, protože ta obecná relativita je opravdu jeho dílem jediného genia,
tak je vlastně s podivem, že s tím neměl žádné potíže. Někdy se říká, že ty nové myšlenky se v přírodních vědách prosazují těžce a že se tomu všichni posmívají a podobně. Tak tadyhle to takhle nebylo, ale přece ta historie je dosti složitá na to, aby stálo za to ji připomenout podrobněji. Tak to teda bude zajímavý. Takže je tady taková zajímavá poznámka hned na začátek, která se týká dvou lidí. Jednak Alberta Einsteina, kterého tady vidíte v době, kdy právě tu obecnou teorii relativity publikoval, tohle je vlastně ta jeho práce z roku 1915. A pak je tady ještě jeden obličej, a to je Sir Arthur Eddington, britský astrofyzik, který se právě rozhodujícím způsobem zasloužil o to, že Albert Einstein byl tak všeobecně a rychle přijat jako ta jeho nová myšlenka. A tady je taková anekdotická příhoda, která je ku podivu pravdivá, že Arthur Eddington, který se věnoval, a za chvíličku o tom budu mluvit podrobněji, tím, že měřil pohyb světla, který byl předpovězen teorie relativity při úplném zatmění slunce v roce 1919 a zpracoval měření ze dvou britských výprav. Jedna byla do Brazílie a druhá byla k pobřeží západní Afriky. Tak novináři ho oslovili a jeden se zeptal, zda je pravda, jeden z novinářů na tiskové konferenci, která byla při té příležitosti, se zeptal, zda je to pravda, že jsou jenom 3 vědci na světě, kteří té Einsteinově teorii rozumí. A Eddington neodpovídal, a tak ten novinář měl takový pocit, že snad té otázce nerozuměl, tak ještě říkal, no slyšeli jste, co jsem se vás ptal? A Eddington na to odpověděl, ano, přemýšlím, kdo je ten třetí. Jo, tak snad už to teď půjde. Takže podíváme se teď na ty... No, tady vidím něco jiného, než to vidíte vy. No, už to bude dobře. Tak, Einstein začal o tom základním problému, to znamená to pohybu světla v gravitačním poli, uvažovat už v Praze během své první profesury. Možná, že víte, že tady byl profesorem od roku 1911 do roku 1912 na Německé univerzitě a tehdy publikoval práci, ve které odvodil z principu ekvivalence, jaký ten ohyb je, a vyšla mu hodnota necelých 0,9 obloukové vteřiny, což mimochodem není první takový výpočet, protože takový první výpočet byl publikován už na začátku 19. století fyzikem Soldnerem, který vycházel z Newtonovy korpuskulární teorie světla, čili on se vlastně shodoval s tou korpuskulární teorií, která, jak víme, není úplně správná. A teďka ta zajímavost je, že už v roce 1914 se němečtí astronomové pokoušeli při úplném zatmění slunce, které bylo viditelné z východní poloviny Evropy, se pokoušeli tu hodnotu toho pohybu světla ověřit experimentálně. Tím astronomem, který se tím zabýval, byl německý astronom Finlay Freundle, který působil také v Praze, takže se s Einsteinem dobře znal. A teď si představte, co si vybrali za místo, kde budou tedy to úplné zatmění slunce sledovat a budou pořizovat ty příslušné fotografie. Byl to Krym. Takže jeli na Krym.
A teď tedy ta celá věc se odehrávala v srpnu roku 1914, koncem měsíce, a v tom měsíci vypukla první světová válka, takže oni se sice na ten Krym dostali, ale tam byli zatčeni, protože byli Němci, takže považovali za německé špiony, kteří tam ještě měli nějaké bedinky s jakýmisi optickými věcmi, tak to bylo velmi podezřelé. Takže přestože to zatmění úspěšně proběhlo, tak oni vůbec se k těm bednám nedostali, prostě bylo to zabaveno a oni sami se naštěstí potom jako živí vrátili zpátky, ale byli skutečně ve vězení a žádné pozorování se nekonalo. To, co je na tom pikantní, je, že to bylo velké štěstí pro Alberta Einsteina, protože v té době existoval pouze tady tento jeho výpočet, který, jak se ukázalo, byl špatně. V roce 1915 Einstein našel tam koncepční chybu, ne, že by špatně uměl počítat, ale prostě koncepční chybu. A ukázalo se, že podle obecné teorie relativity, která mezi tím byla dohotovena, ta výchylka je ve skutečnosti dvojnásobná, tady máte červeně, je to 1 3/4 úhlokový vteřiny. Takže musíme jenom spekulovat, co by se bylo bývalo stalo, kdyby tam nebyla ta první světová válka a ta první expedice by měřila, protože jsou několik možností. Jednak pochopitelně, když ta předpověď je nějaká, tak většinou se fyzik snaží, aby teda potvrdil pozorováním tu teorii. Takže možná, že by to dokázali naměřit kolem těch 0,9 obloukové vteřiny a pak by se to ukázal ten malér. A nebo by to bylo ještě horší, že by naměřili dvakrát víc a teď by to neuměli vysvětlit, protože teorie relativity ještě tedy právě byla v těchto plenkách. No tak naštěstí teda prostě první světová válka zabránila blamáži a nikdo nebyl zabit, takže to je celkem příznivé. A ta správná hodnota vychází z takového docela jednoduchého vztahu, že když máte tu hvězdu přesně na okraji slunečního kotouče a vyjádříte hodnoty hmotnosti ve slunečních jednotkách a poměr ve slunečních jednotkách, čili poměr slunce 1, hmotnost slunce 1, tak mám právě vidět, teda, že je to ta 1 3/4 obloukové vteřiny. Tak to byla ta předpověď, která byla opravena proti tomu roku 1911. A Eddington na tu výpravu, která potom uskutečnila měření správné, přišel až 29. května roku 1919, kdy, jak jsem už říkal, jednak v Brazílii a jednak u západního pobřeží Afriky 2 expedice měřily. Eddington se jich osobně zúčastnil, tedy té africké, a potom, když se vrátil do Cambridge, tak zpracoval kompletně celé to měření z obou těch stanic. Konalo se to samozřejmě fotograficky, že se měřilo, jak vypadá slunce s jasnými hvězdami, které jsou během úplného zatmění vidět, v blízkosti toho slunečního kotouče. A pak se muselo půl roku předem a půl roku potom, kdy je právě slunce na opačné straně oblohy než ty hvězdy, tak se museli ty hvězdy vyfotit v noci, aby bylo právě vidět ten rozdíl, kdy teda tam to slunce není a není tedy ten gravitační efekt, a kdy tam naopak je. Takže to chvíli trvalo. A v prosinci roku 1919 se konala v Londýně společná schůze královské společnosti, to je ta učená společnost, britská a královská astronomická společnost, a na této schůzi Eddington přednesl tento zásadní výsledek. A ten byl přijat s naprostým nadšením, jako všemi přítomnými, a Eddington potom, jak vidíte, posílá Einsteinovi telegram. Celá Anglie mluví o vaší teorii, a pak zase je dopis, kdy Einstein píše své mamince a píše jí, tak už všichni na to jako přistoupili, že ta odchylka světla je správně a že teorie relativity platí. To, co je zajímavé, že ty fotografické snímky, které byly na skleněných deskách, na nich byla nalitá emulze, tak se tedy astronomicky pracovalo, takže tyto snímky byly znovu vyhodnoceny v roce 1983 tím, že byly proměřeny na digitálních přístrojích, které jsou přesnější, objektivnější než lidské oko. A vyšla hodnota, která je opravdu báječně výborná. Podívejte se na to, 1,87 plus minus 0,13, takže to je velice dobré shodě s tím, co Einstein předpověděl. A od té doby se přirozeně naše možnosti také zlepšily, protože dneska můžeme tu odchylku měřit nejenom v optickém oboru, ona musí být stejně veliká i v jakémkoliv oboru vlnových délek, protože všechno je elektromagnetické záření, které podléhá témuž principu. A tak v roce 1991 na základně velice dlouhých astronomických radioteleskopů, které jsou po několika tisíc kilometrů rozestaveny po Zemi, a pak se integruje z nich ty výsledky, tak dostanete vlastně rozlišovací schopnost, jako kdybyste měli
radioteleskop, tedy tu parabolu o průměru, řekněme 8000 km, což se dá udělat právě jenom pomocí metody interferometrie, tak se potom zjistí, že ty odchylky jsou nejenom blízko slunečního kotouče, ale i velice daleko od něho, že vlastně i hvězdy, které jsou o 90 stupňů nalevo nebo napravo od slunce, stále ještě tu odchylku vykazují, samozřejmě daleko menší než 1,75, takže vy dostanete ještě jako křivku v závislosti na vzdálenosti úhlové od slunce, jak ta odchylka klesá, takže to je jako přídavná hodnota a ta hodnota je teď ověřena pro vzdálenosti hvězd od slunce od 2,5 stupňů do 178 stupňů a ta odchylka souhlasí s teorií relativity s přesností na 0,02%. Pardon, 20 000%. Takže to je zatím jedno z nejpřesnějších ověření teorie relativity vůbec, které ovšem přišlo až po Einsteinově smrti. Teď. Já mě to tady prostě pojdu jasně. To mě ještě nestalo. Takže teď jsem snad my už konečně k tomu, abychom tu přednášku měli po pořadě. Takže kromě toho prvního testu, o kterém jsem hovořil a který teda dopadl takhle výborně, tak druhá věc, kterou Einstein předpověděl, aniž by věděl, že astronomové už s tím mají problém, je takzvané stáčení přísluní planety Merkur. Už v 19. století, kdy už astronomové měli poměrně přesná optická měření poloh planet sluneční soustavy, tak se ukázalo, že takzvaná přímka apsid, což znamená fakticky, když si představíte, že planety obíhají po elipsách, tak je to spojnice vlastně té nejdelší osy, kdy ta elipsa prostě má tu hlavní osu, tak tahle osa se v prostoru stáčí. Já to připodobuji k situaci, když máte mikrovlnku, tak do té mikrovlnky, když dáváte kulatý talíř, no, tak se točí a nevidíte žádnou změnu. A když tam dáte eliptický talíř, tak se vám bude točit a to je stáčení přímky apsy tohoto eliptického talíře v mikrovlnce a bude vám třeba zavázovat, že vám vždycky zavadí o ta dvířka, že? Tak tohle je ten příklad. Tak tohle je známo a to astronomové dovedli vysvětlit i v rámci Newtonovy teorie. Ale právě u Merkur byl problém, protože ta Newtonová teorie dávala předpověď, která nesouhlasila se skutečným stáčením té přímky apsid pro Merkur. Ona, ta přímka se stáčí, vidíte to tady, 529 obloukových vteřin za 100 roků, což je teda hodnota nepříliš veliká, ale teď už se tak přesně měřilo. A ta souvisí s tím, že vlastně Merkur neobíhá jenom v gravitačním poli Slunce, ale je ovlivňován také gravitačními poli ostatních planet sluneční soustavy, byť tedy podružně, a to právě způsobuje to stáčení té jeho přímky. Ale byl tam rozdíl a ten rozdíl byl dosti veliký, aby ho astronomové v 19. století už uměli změřit a bylo to asi 43 obloukových vteřin za tu dobu, co se měřilo. Astronomové to vysvětlovali tedy v rámci klasické teorie Newtonovy, že existuje ještě jedna planeta, která ruší pohyb Merkuru a o které nevíme proto, že obíhá přesně proti Slunci z pohledu ze Země. Takže my ji nevidíme, protože ona je stále skryta ve sluneční záři. Ta planeta dokonce dostala hypotetický název Vulkán a někdy se hledávala právě při těch úplných zatmění, že by jako se promítala těsně do blízkosti Slunce, ale nikdy se nenašla. Albert Einstein o tomto problému vůbec nevěděl, pochopitelně nebyl to astronom. Ale přesto odvodil, že planety všechny
mají toto stáčení a že to ovšem závisí na tom, jaké mají parametry, hlavně také, jak je ta elipsa moc zpoštělá a také, jak jsou daleko od toho hlavního tělesa, to znamená od Slunce. A odvodil tento vztah, kde tady je nějaká konstanta, že 3,34×10^28. Pak je tady výstřednost dráhy, ta se počítá numericky, že to je prostě čím je ta hodnota blížší jedničce, tak tím ta výstřednost je vyšší. Takže eventuálně, kdyby to byla úsečka, tak tam má výstřednost 1. Potom je tady poloosa té eliptické dráhy té příslušné planety, je tady dosti vysoké mocnině. A pak je tady hmotnost Slunce, která to vlastně všechno, jako bych řekl, žolíkuje. A když tam dosadíte ty hodnoty, které známe pro Merkur, které už v té době byly dobře známy, tak vám vyjde z toho, že teda poměr dráhy Merkuru to je zhruba 60 milionů kilometrů, výstřednost 0,2, mezi všemi planetami sluneční soustavy největší a tady tento faktor právě proto hraje nejvyšší roli, tak dostanete z pozorování 42,6 obloukové vteřiny a teorie relativity dávala, jak už jsem tady uváděl, 43,0 obloukové vteřiny, takže to vlastně báječně vysvětlil něco, o čem Einstein ani nevěděl, že opravdu teda astronomové ten problém mají, takže ta chyba toho určení byla 1% a to je na odhad jako hodnoty, která byla neznámá, myslím, že velice příznivé číslo. Takže tento efekt dopadl také dobře a tím posílil pozici obecné relativity, ale znovu zdůrazňuji, že ten rozhodující experiment byl z roku 1919 ten Eddington. Einstein ještě předpověděl jednu věc a to je tzv. Gravitační červený posuv v silném gravitačním poli. Víte, že spektrální čáry jednotlivých prvků nebo sloučenin mají určité vlnové délky a podle toho se vlastně dají identifikovat. Vlastně to spektrum je jakýsi čárový kód, který astronomů nebo astrofyziků umí docela dobře rozluštit a určit, které chemické prvky tam jsou, protože jsou vždycky v těch určitých čarách. Jsou tam ovšem dva problémy. Ten první je Dopplerův posuv, protože jestliže ten zdroj se k vám blíží nebo vzdaluje, tak se polohy těch čar posouvají, když je to přibližování, tak je to modrý posuv, když je to vzdalování, tak je to červený posuv. Ale to se dá zjistit, protože tento posuv je pro všechny čáry stejně veliký, takže když něco takového vidíte, tak je jasné, že ta hvězda nebo co to je, planeta se pohybuje radiálně vůči vám. A ten druhý posuv gravitační, ten červený, ten má trošku jinou závislost. Ta závislost je tady podle Einsteina taková, že ten takzvaný gravitační červený posuv je velice malá hodnota, 2×10⁻⁶. A zase jsou tady hmotnosti té mateřské hvězdy, tady zase v jednotkách hmotnosti Slunce a poloměry mateřských hvězd zase v jednotkách. Takže pro Slunce to pochopitelně tady tento podíl je jednička, takže ten posuv, jak vidíte, je šíleně malý, 10⁻⁶, to se špatně měří. A pro Slunce se to tehdy změřit vůbec nedalo, protože tak přesná měření spektroskopická nebyla. Teprve v 70. letech minulého století, čili relativně nedávno, se podařilo změřit tento červený posuv statisticky pro tzv. Bílé trpaslíky. Bílí trpaslíci jsou hvězdy, které jsou tak velké asi jako Země zhruba, ale hmotnost mají zhruba jako Slunce. A z toho tedy vyplývá, že jsou neobyčejně husté, a tím, jak jsou malé, tak na jejich povrchu je daleko silnější gravitace než na Slunci. A z tohoto hlediska je právě tam nejvýhodnější tady ten poměr potom, teda jako ten je skutečně 10⁻⁶, takže s tím se dá už něco dělat. A statisticky ovšem ta přesnost není veliká, protože bohužel jako matka příroda nám nenahrává a bílí trpaslíci mají ve spektru velice málo čár vůbec obecně, to souvisí s jejich fyzikálními vlastnostmi. A ty čáry jsou velmi široké, mají široká křídla, takže se velice nepřesně určí, kde je teda ten střed a kde teda je ta hodnota. Takže pro těch 50 bílých trpaslíků, a to je relativně moderní měření ze 70. let minulého století, tak ta chyba je 10%, takže to není nic moc. Na Slunci dneska už se to dá udělat lépe, ale ta chyba je 6%, takže to jsou relativně slabá ověření teorie relativity, prostě potřebujeme něco, co má daleko menší hmotnost a daleko menší poměr a větší hmotnost, abychom dostali nějaký výsledek a to se zatím teda nedaří. Nicméně to, co se objevilo nečekaně, a to už bylo mnohem později, v roce 1964 americký fyzik Shapiro přišel s nápadem, který souvisí s tím, že mezi tím se rozvinula radarová měření planet nebo měsíců sluneční soustavy. Existují mocné planetární radary, které mají velký průměr paraboly
řekněme 100 metrů nebo 200 metrů a dokonce ten největší má 300 metrů. A ty mohou pracovat jako velmi intenzivní radary. Ten nejvýkonnější radar se nachází v Arecibu, to je na ostrově Puerto Rico. A Shapiro právě byl inspirován tady tímto radarem k tomu, aby si uvědomil, že existuje ještě nový pokus, o kterém Einstein sám nevěděl. A to je pokus, který souvisí s tím, že když máte nějakou planetu, která je ke Slunci blíže než Země, to znamená v podstatě jde buď o Merkur nebo o Venuši, tak se může stát, že tu Zemi máte někde tadyhle někde u té dvojky je Slunce a ta vnější planeta se nachází někde kousíček od Slunce na bok, ale jenom kousíček a poměrně blízko za ním. To znamená, že když pošlete ze Země radarový svazek, takový impuls k té planetě a odrazí se vám od ní, tak se vám vrátí zpátky a dvakrát proletí kolem toho velmi hmotného Slunce. Tím vzniká Shapirovo zpoždění a to zpoždění můžete na Zemi změřit. To byla ta základní idea, takže Merkur a Venuše se proto hodili. Těm případům, kdy ty planety jsou takhle šikovně, se říká astronomicky horní konjunkce, protože musíte je mít takové, aby to právě probíhalo blízko toho Slunce a ty horní konjunkce se dají předem spočítat, takže se to dá měřit v té době. Takže první ověření Shapirova efektu proběhlo mezi lety 66 a 67 minulého století a ten výkon toho radaru byl tedy 300 kW ve špičce. Ozvěny ovšem byly velmi slabé, protože tam není žádné odrazové prostředí nějaké kvalitní, že to je prostě kamen nebo dokonce atmosféra. Takže ty vlny se velice zeslabí a to, co se vrací, je velmi malý signál. Takže podívejte se, co se měřilo na tom odraze, 10 na minus 27 W. Ale dalo se to změřit, ale ta přesnost těch měření nebyla příliš veliká, takže ten Shapirův efekt podle teorie relativity počítaný v té době byl ověřen s přesností 50%, no tak to skoro ověřen ještě vůbec vlastně nebyl. Ale pak se ukázalo, že jsou daleko ještě lepší možnosti, než jenom teda radarové vysílání. A to z toho důvodu, že do hlubin sluneční soustavy byly vyslány kosmické sondy. To byla velice těžká úloha, jako ty sondy musí letět hodně daleko, takže musíte jim dát na slušnou rychlost, aby tam doletěli v rozumném čase. A sondy, které to dokázaly nejúspěšněji, se jmenují Voyager. A tyto sondy se dostaly v roce 1985 do vzdálenosti několika miliard kilometrů od Země, tím jak letěli prostě nejprve k Jupiteru a potom k Saturnu a Voyager 2 ještě potom k Uranu a Neptunu. Čili mnohokrát během té doby se na obloze promítali do blízkosti Slunce a výhoda byla, že na jejich palubě byly samozřejmě radiové vysílače, které umožňovaly spojení se Zemí a přenášení dat oběma směry a u nich byla známá frekvence. Čili to máte jako spektrální čáru, že prostě víte přesně, na jakou frekvenci jste naladili ten vysílač. Teď se tam objeví přirozeně Dopplerův posun, dosti vysoký, protože družice ty sondy se pohybují rychlostí, řekněme tak průměrně 15 km za sekundu vůči pozorovateli radiálně. No ale zase má to tu výhodu, že někdy se dostanou úhlově blízko ke Slunci, čili ten signál mezi Zemí a tou sondou, ať už letí tam nebo zpátky, tak vždycky proběhne blízko Slunce, čili ho Slunce ovlivní Shapirovým efektem. A to se podařilo v roce 1985 změřit pomocí anten, které mají průměr 26 až 70 metrů, nacházejí se v Madridu, v Kalifornii a v Austrálii. A tyto paraboly jsou součástí světové sítě pro komunikaci se vzdálenými sondami, takže pracují prakticky nepřetržitě a dostávali mnoho signálů, které probíhaly blízko Slunce. A z toho se dalo už to Shapirovo zpoždění, které se počítalo podle relativity, odvodit nebo srovnat s přesností 3%. Tak to bylo podstatně lepší. A vůbec nejlepší zatím výsledek je z roku 2002, kdy mířila kosmická sonda Cassini, to je společná sonda Evropské kosmické agentury a americké NASA, tak mířila k Saturnu. A ještě u něj nebyla, ale dostala se zase právě za tím Sluncem do té úhlové blízkosti ke Slunci. Byla pouze v roce 2002 9 obloukových minut od Slunce, čili skutečně těsně nalepená na Slunce, ale byla za ním. Vzdálenost od Země už byla přes 8 astronomických jednotek, takže to je asi tak 1,3 miliardy kilometrů. Takže to letělo hodně dlouho, že jo, prostě vrátilo se to zpátky, tím pádem to zpoždění bylo dosti vysoké. A touto metodou je ověřena teorie relativity s relativní přesností 2,3 × 10⁻⁵,
což je zatím vůbec nejpřesnější ověření teorie relativity, které máme. Takže naprosto nečekaně se astronomie zasloužila a kosmonautika se zasloužila o to, že máme takhle přesně určenou hodnotu, která ukazuje, že teorie relativity je dobře, protože žádná jiná tohle teorie by to nedokázala vysvětlit. No a astronomové přispěli k ověření tady tohoto Shapirova efektu ještě jednou, a to zásluhou objevů pulzarů. První pulzar byl objeven už v roce 1968. Bylo tam vlastně jakési radiové znamení, které přicházelo s frekvencí, nebo teda s intervalem, s periodou něco přes 1 sekundu, čili opravdu jakási časová znamení, ale nebyly to zelení pidibůžíci, ale byla to neutronová hvězda, která je ještě více kompaktní než bílý trpaslík. Bohužel také nemá žádné spektrální čáry, aby se dal měřit ten červený posud, ale to, co se dalo měřit, je prostě, že je tam vysoká koncentrace hmoty v malém objemu, čili na povrchu neutronové hvězdy je vysoký efekt teorie relativity právě z toho, že je to silné gravitační pole. A teď ty pulzary byly objeveny nejprve jako jednotlivé neutronové hvězdy a pak se podařilo objevit jeden takzvaný binární, že prostě jsou dvě neutronové hvězdy, které obíhají kolem společného těžiště a jedna z nich vysílá signály, které vznikají v magnetosféře té hvězdy a které míří střídaně na nás. Je to takzvaný majákový model, prostě vypadá to tak, že vlastně ta neutronová hvězda vysílá jenom takový úzký svazek, jako já teď tady mám, ale tím, že krouží po obloze, tak ten svazek krouží taky a když prostě přijde tady k tomu čidlu, tak to je prostě směr k Zemi a vy to vidíte jako záblesk, prostě vy vidíte jenom kratičký záblesk a vlastně je to plynulé vysílání, které jenom prostě takhle pořád kolotá dokola. Takže tomu se říká majákový efekt, protože tímto způsobem vlastně blikají majáky, ty klasické majáky. No a tady teda binární pulzar byl úžasný v tom, že vlastně tím máte, že ta jedna neutronová hvězda se točí velmi rychle a ta perioda byla tady v tomto případě, vidíte, mimořádně krátká, necelých 5 milisekund, tak to je naprosto šílená rychlost otáčení. Když si představíte, že to je těleso, které má hmotnost 2x větší než Slunce a otočí se 500krát za sekundu kolem osy. No, tak to by žádný klikový hřídel žádného závodního motoru nevydržel. Tady to vydrží celá neutronová hvězda. No ale tady pro nás je to důležité právě proto, že tam bylo to silné gravitační pole. Vzdálenost tady té dvojice byla větší než 3000 světelných roků. Ta neutronová hvězda má něco přes 60% větší hmotnost než Slunce. Průvodce té neutronové hvězdy je také neutronová hvězda, ale ta má teda periodu menší, hmotnost menší a obíhá v 68 dnech kolem toho pulzaru. A to Shapirovo zpoždění se dá spočítat teoreticky, že bude až mikrosekundy, což vám může připadat, že to je málo, ale frekvenční měření jsou mimořádně přesná, tam se běžně měří na pikosekundy, tady 10 na minus 12 sekundy, takže 23 mikrosekund vám změří každý radioteleskop bez jakýchkoliv problémů. Takže tohle je teda také mimořádně přesné ověření teorie relativity, zase tím Shapirovým efektem. Takže z hlediska teorie relativity dneska vlastně to nejsilnější, co máme k dispozici, je Shapirův efekt a ten umožňuje ověřovat teorii relativity s mimořádně vysokou přesností. Pak přišel ještě jeden kosmonautický zázrak a ten souvisí s americkým programem Apollo. To byl program, který v roce 1969 až 1971 tam na měsíci přistávaly posádky Apollo 11, Apollo 14 a Apollo 15. A každá z těch posádek, kromě jiných úkolů, které také to nejsou všechny, že, ty lety, které tam přistály, ale tyto tři měly na své palubě, kromě jiných úkolů, vysadit na měsíc speciální zrcadla, kterým říkáme koutové odražeče. A ty koutové odražeče jsou v podstatě zrcadla, která jsou vybroušena tak, že jakýkoliv signál, který tam přiletí právě z nějakého laseru, tak se vrací přesně do toho směru, odkud přiletěl ten signál. Je to v podstatě princip, který zná každý motorista. Vzadu na autě, kromě těch aktivních stopek, těch červených světel, která svítí, tak jsou ještě pasivní stopky, které nesvítí normálně. A když se na ně podíváte zblízka, tak vidíte, že to je takové vroubkované. A když jedete za autem, které by třeba ani v noci osvětlené nebylo, což se může stát, když mu vypadne elektrika tomu přednímu řidiči, tak pořád ještě ten, kdo jede za ním, tak když svítí světlomety na ty pasivní stopky, tak vidí dvě červené tečky. Že? Tak to je přesně ten princip, který ovšem tady působí na velkou vzdálenost skoro 400 000 km.
Takže úkolem těch amerických posádek bylo mimo jiné vyložit a posadit tam někde na rovný terén, tak aby to mířilo k zemi, teda to světlo, tak z toho odražené světlo, tak posadit zrcadla, která měla nejprve průměr asi půl metru a potom to poslední mělo něco přes 1 metr, aby se mohly ty impulzy získávaly tehdy, když už jako samozřejmě žádní astronauti na měsíci nejsou. No a ta idea je celkem potom jednoduchá, že musíte ze Země vyslat krátký impuls, sérii impulzů, které se šíří rychlostí světla k měsíci. Okamžitě se odrazí od toho příslušného zrcadla, protože přesně víme, kde ta zrcadla na měsíci jsou. Tady máme mapu měsíce, takže tadyhle je Apollo 11, tady je Apollo 14, tady je Apollo 16 a tamhle vidíte, že to jsou obrysy měsíce, jak je znáte i z pozorování očima. Takže tam tyto 3 body byly přesně zaměřeny astronauty, čili se dá měřit, kde to teda se má ten signál vysílat. Je potřebné znát tu polohu s přesností na několik desítek metrů na měsíci, abyste skutečně to maximum toho signálu poslali správně. No a od té doby se získává údaj o vzdálenosti měsíce už ne klasickými astronomickými prostředky, ale pomocí právě tady těchto laserových impulzů. Stále se na několika místech na světě prakticky každou noc se prostě posílají tyhle impulzy. A tohle má teda velkou výhodu, protože tímto způsobem se podařilo už hned v té nejbližší roce po návratu nebo po skončení toho programu Apollo měřit vzdálenost měsíce od Země s udivující přesností 300 mm. Když si vezmete, že je to skoro 40 000 km, tak to je přece nádherné číslo. Ale ještě se to zlepšilo od roku 2011 2 způsoby. Jednak se podařilo zkrátit ty impulzy, které lítají na měsíc, teď už jsou to femtosekundy, takže je to velice kratičké. Jednak se podařilo zvýšit výkon těch laserů, takže se má více těch fotonů vrací. A pak ještě přišla jedna věc, že něco podobného zkoušeli vlastně také Sověti se svými automatickými sondami Luna. Těch sond bylo na měsíc vysláno několik, byly to nepilotované sondy, které na různých místech měsíce měkce přistály. A 2 z těchto sond měly na své palubě ještě měsíční vozítko. Sověti tomu říkali lunochod. A ty lunochody vyjeli skutečně a pak jezdili v okolí teda toho přistávacího místa, až se nakonec zastavili, protože se jim vybily baterie. Nicméně v každém případě někde stojí a na výku těchto vozítek se nacházejí také ty koutové odražeče. Sověti ovšem neměli tak přesná měření, aby věděli přesně, kde jim to přistálo. Tam ta chyba byla přibližně asi 5 km a u té jedné sondy vlastně vůbec nevěděli, kde jim přistála, protože neměli vysokou spojení. A následkem toho to vypadalo, že se to k ničemu nehodí, ale dneska existuje americká kosmická sonda a družice měsíce, která se jmenuje Lunar Reconnaissance Orbiter a ta létá poměrně nízko nad měsícem. Tady létá ve výšce asi 100 km nad měsícem. Například nad Zemí to nejde, družice, která by lítala 100 km nad Zemí, tak hned spadne, že? Protože je tady velký odpad vzduchu. Takže tady ty družice, které létají kolem Země, tak musí být aspoň těch 300 km nad Zemí. A tím, že to je takhle blízko a že také ten pokrok v té přístrojové technice byl od té doby veliký, tak ta kamera, která je úzkouhlá, která měří detaily na měsíčním povrchu, tak ta rozliší půl metru na měsíci. Takže například ověřila všechna místa, kde teda jsou americké přistávací moduly, protože vždycky z toho modulu tam zůstala podstava při tom startu těch astronautů zpátky k Zemi. Tak to tam vidí tam ty americké vlajky, které jsou tam v jednom případě, ta jedna spadla, ta Apollo 11 spadlo, tak je tam vidět, jak tam hezky leží. Takže tohle bylo dobré, že se tím ověřilo, že prostě ta kamera umí tohle rozlišit. A v tu chvíli začali potom hledat Američané, kde jsou vlastně ty lunochody, protože kdyby tam je našli, tak bychom měli další 2 body a redundance je v tomto směru velmi užitečná. A to se skutečně také podařilo, takže dneska známe přesné polohy lunochodů, Luna 21 a Luna 17, tak ty jsou dokonce, jak vidíte, strategicky jinde, je to bezvadně teďka rozhozeno po měsíci, takže máme celkem 5 bodů na měsíci, které už nám umožňují redundantní měření a následkem toho můžete zjišťovat vzdálenost měsíce od Země s přesností na 1 mm. Na první pohled to vypadá, je to hračka pro děti, že? Proč to děláme s takovou přesností, to už nemá smysl při těch 400 000 km. Ale smysl to má a to dokonce právě pro teorii relativity, takže z toho se stává vlastně výzkum, který potvrzuje teoretické koncepce. A to jednak z toho důvodu, že tak můžete ověřovat velice přesně takzvaný princip ekvivalence, který je základem
obecné relativity, a to s přesností relativní 5x10 na minus 13. Tak to uznáte, že to stojí za to. Za druhé můžete ověřovat parametry tzv. Postnewtonské aproximace s přesností na 0,6%. Teoretickou precesi, což je další předpověď teorie relativity, o které jsem zatím ještě nemluvil. Prostě, že je ještě jedna precese, která teda je velice obtížně měřitelná, tak ta se měří tímto způsobem na 0,7%. A dokonce, protože už se měří 40 roků, dokonce vzdalování měsíce od Země, tak můžete ověřit, že gravitační konstanta se za rok nezmění o více než 8x10 na minus 12, tedy zhruba 10 na minus 11 své hodnoty. To je prostě taková spekulace, že by se mohla gravitační konstanta v čase měnit, ale zatím to nemůžeme nikdy vyloučit, ale prostě tuhle přesnost už máme a právě z těchto měření. Takže řekl bych z hlediska takové té vyšší školy ověřování teorie relativity, právě tady ty retroreflektory na měsíci znamenají obrovský přínos a budou znamenat čím dál tím ještě větší, protože čím déle se budou měřit tyhle hodnoty, tak tím budeme mít lepší ověření teorie relativity, nebo případně najdeme odchylku od relativity, což je ale málo pravděpodobné. V každém případě je úžasné, že něco, co vlastně nepotřebuje vůbec žádné napájení, jenom to tam prostě leží, ta zrcadla tam leží, na měsíci se nepráší, jo, tam je prostě, není tam atmosféra, takže to vydrží Bůh ví jak dlouho teda jako bez problémů a bude to sloužit pro vědecký výzkum. No, pak máme teda možnost ověřovat teorii relativity pomocí družic, které obíhají kolem Země. Tady je příběh, který je v podstatě dosti smutný a který začal velice dávno. Byl to tehdy mladý americký fyzik Everett, který přišel s konceptem družice v družici. Co to znamená? Když totiž obíhá nějaká družice kolem Země, tak řekněme, vezměme si takový jednoduchý kulový tvar, jako byl Sputnik, tak ta družice podléhá samozřejmě vlivu gravitačních polí Země, Měsíce, Slunce. Každé to pole má jiné hodnoty, protože je to různě daleko od sebe, takže ta družice se nepohybuje přesně podle Keplera, ale prostě jsou tam nějaké odchylky. To by se dalo celkem zvládnout, ale pak jsou tam ještě další problémy a tím dalším problémem je například to, že i v těchto výškách, kde ty družice se pohybují, tak ještě stále odpor prostředí hraje roli a fakticky žádná družice, dokonce ani kosmická stanice, která je hodně vysoko, neobíhá po Keplerově elipse, ale po spirále. A ta spirála znamená, že se neustále blíží k Zemi vlivem odporu prostředí. A kdybychom třeba tu mezinárodní kosmickou stanici čas od času nezvedli, tak už možná byla dole, že? Prostě už by byla zničena, tak jako mnoho družic, které takhle... A to působí ještě i ve vzdálenostech třeba 500-800 km nad Zemí, ještě tam je pořád odpor prostředí. A to ještě není všechno, ještě je taky problém tlaku záření. Ten tlak záření je od všech možných těles, zejména teda od Slunce. Vypadá to sice nepatrně, ale když to působí dlouho, tak to také hraje roli. Čili udělat čistý gravitační experiment, který by jenom reagoval na gravitační pole, se musí udělat tak, že máte velkou družici, která je vlastně nějakým obalem a ta podléhá všem těm vlivům, o kterých jsem hovořil. A pak dovnitř musíte nechat dát nějakou malinkou družici, což je obyčejně malinká nějaká přesně vybroušená kulička. A ta kulička se vznáší tak, aby se nedotýkala stěn té velké družice, na to jsou čidla. Čili když ta čidla cítí, že se ta kulička dostává k některému okraji, některé stěně, tak prostě se dá povel té velké družici, aby se tímto směrem odsunula. Tím pádem zase posadila do toho těžiště. A tohle je teda metoda, která je samozřejmě velice technicky složitá, takže Everettovi to trvalo asi 31 let, kdy vědecké přípravy toho pokusu, čili celou jeho životní vědeckou dráhu. Nakonec teda vyvinul 4 gyroskopy, které se rychle točí, to jsou ty kuličky. Ty jsou levitující, čili oni se ničeho nedotýkají, oni jsou prostě jakoby teda nášejí se v tom vestížném stavu. Potom se teda 10 roků ta družice konstruovala a na oběžné dráze měřila 1,5 roku. Načež, když to vlastně skončilo, tak se 5 roků zpracovávaly chyby měření a kalibrace, protože ta měření byla hodně zašuměná vlivem elektrostatického náboje, který také způsoboval, že tedy na ty kuličky působily ještě jiné síly než jenom čistá gravitace. Celé to stálo skoro 3/4 miliardy dolarů a konečná publikace byla v roce 2004, kdy se ověřily 2 efekty teorie relativity a ten jeden byl
geodetická precese, o které jsem se už zmiňoval, tak tady vidíte tu hodnotu, která byla naměřená, 6,602 v těch jednotkách kubikových vteřin. Teorie relativity přebírá 6,606. Je to vždycky počítáno stáčení teda té elipsy za rok. A potom ještě jeden efekt, o kterém jsem nemluvil, to je efekt, který objevili Lenz a Turing už velice dávno, vlastně ve 20. letech, to je ten efekt, který vyplývá z teorie relativity. A tadyhle ta hodnota naměřená byla 37 milivteřin, takže to je opravdu teda měření na doraz, s chybou 7 milivteřin a teorie relativity předvídá 39. Ten souhlas je sice dobrý těch hodnot, ale tady ta chyba je příliš veliká. Everett si myslel, že bude mít tu chybu daleko menší, ale právě nešlo to, protože se tam objevily tyhle nepříjemné šumy a ty efekty elektrostatické. Takže na ty vynaložené peníze to dopadlo vlastně špatně, protože ten první efekt byl sice ověřen dost dobře, ta geodetická precese na 0,3%, ale jak vidíte, že jinými způsoby se teorie relativity dá ověřit přesněji, ale tohle dopadlo špatně úplně. 20% to je jako bychom se vrátili někam do poloviny minulého století, takže tam to selhalo. Naštěstí v témže roce dva Italové si uvědomili, že máme možnost tyhle efekty měřit jinak, pomocí družic, které byly určeny pro něco úplně jiného. Tadyhle máte, to jsou vlastně takové malinké kuličky, kde tady to, co jsou tady ty jednotlivé body, co tady vidíte, to jsou ty koutové odražeče. To, co je na Měsíci jako velké, tak tady je malé, takže jsou prostě koutové odražeče. Takže i na tu kuličku, která obíhá kolem Země, posvítíte z kterékoliv strany laserem, tak vždycky se vám to vrátí zpátky k tomu vysílači toho laseru. A tím pádem získáte spoustu dat. Ty družice se jmenují Lageos, byly vypuštěny už v roce 1976 první a ta druhá v roce 1992. Běhají 12 000 km od Země, takže odpadají ty efekty odporu prostředí a na každé z nich je 426 těch koutových odražečů, takže můžete měřit z kterékoliv strany, což se také dělalo. A ta geodetická precese tak byla ověřena s přesností na 10%, takže to je lepší než 3/10. A ten efekt Lenzův Turingův s přesností na 10%, což teda není taky ještě úplně dobré, ale je to polovina té střední chyby, která pocházela z toho velmi drahého experimentu. Tento experiment vlastně běžel nezávisle, takže už se nemuseli přidávat nějaké peníze, jenom se pořádně zpracovala ta měření podle návrhu toho italského a řeckého astronoma a tím pádem teda i tato možnost je ověřena dneska docela dobře. Tady ještě vidíte, jsem zapomněl říct, že to je ta družice, která se jmenuje Geodetic Pro, takže tam je sluneční panely, aby měla ty kuličky, ty gyroskopy, které se ničeho nedotýkaly. Takže teď můžeme shrnout, jak to vypadá v současné době a tady bych použil tohle grafu, který to ukazuje velmi přehledně. Ještě řeknu, že další dvě družice, nebo kosmické sondy, ono je to tak jako napůl, protože obíhají velmi daleko od Země v Lagrangeově bodu, tak tyto družice se jmenují Hipparcos. Hipparcos už skončil svou činnost, to byla evropská družice, která pracovala od roku 89 do roku 93 a přesně změřila polohy a vzdálenosti 100 000 hvězd od Slunce po celé obloze. Takže ona mimo jiné také byla schopna změřit to, co jsem říkal předtím, že to udělali v rádiu, že i hvězdy nebo rádiové objekty velice daleko od Slunce jeví ty odchylky podle Einsteinova vztahu. Tak tady se to dalo udělat pro 100 000 hvězd po celé obloze, takže to je také jedno z nejpřesnějších měření. A toto je družice nová, která teď obíhá, ta začala obíhat loni, jmenuje se Gaia, vypadá takhle. Je to družice, která je také v tom Lagrangeově bodě. Tahle ještě obíhala nízko nad Zemí. A tahle je v Lagrangeově bodě, takže ta vydrží tam velice dlouho. Počítá se s její aktivní prací do roku 2018 a měla by změřit polohy a vzdálenosti a vlastní pohyby 1 miliardě hvězd, tak to srovnejte s těmi 100 000 hvězdami a to napříč celou galaxii. A teď teda je důležitý tady tento graf, který ukazuje jedné datopočty, čili od roku 1920, kdy začala ta první měření a tadyhle je konec století, tak v této době prostě se pochopitelně zpřesňovaly ty hodnoty, tady ty svislé úsečky vždycky představují chyby a ta střední hodnota je prostě tečka na té úsečce. Takže z počátku optická měření odchylky sluneční hvězd, polohy hvězd u Slunce
byla takhle nejistá, ale toto je ta správná hodnota pro teorii relativity. Tady je ta přesně jednička, znamená ideální souhlas. Tak všechno to bylo v pořádku, všechno to vždycky objímá tu jedničku z obou stran. Pak se to teda trošku posunulo nešikovně, ale dneska už to máme daleko přesnější. Pak přišla ta radiová měření, zprvu velice také špatná, ale tady už vidíte, že ty střední chyby jsou malé, od chvíli, kdy vstoupily do hry interferometry. A tady to červené, to je právě výsledek té družice Hipparcos, který je prakticky ekvivalentní těm rádiovým měřením. No a potom přichází to Shapirovo zpoždění, a jak jsem říkal, to začalo mnohem později, až v roce 1965. A tady zase ty trojúhelníčky znamenají teda tu ideální hodnotu a tady je i střední chyba. A krásně je vidět, jak se postupně zmenšovala ta střední chyba. Tady už je to malé, že už se to tam nedá ani namalovat a je to teda v pořádku. Ten Voyager je o něco malinko horší, ale je to teda nezávislé měření a ten pulzar binární je také o něco horší, ale zase objímá tu křivku z obou stran, takže je to v pořádku. Čili dneska můžeme konstatovat, že z astronomického hlediska teorie relativity je ověřena pro hmotnosti od 10 na minus 3 hmotnosti Slunce, což jsou prakticky hmotnosti velkých planet, jako Jupiter, až po hmotnosti 10 na 3 hmotnosti Slunce, to znamená, to jsou hvězdy, které v podstatě už neexistují, protože tak velké hvězdy už dneska ani nemáme, ale máme zase černé díry a ty tam se dostanou. A pak teda pokud je o vzdálenosti, tak ta nejmenší vzdálenost, které to ověřujeme, je 10 na 9 metrů, čili to je 10 na 6 kilometrů. A ta největší vzdálenost 10 na 21 metru, tak to je prakticky přes celý vesmír. Takže z tohoto hlediska právě to, co jsem říkal na začátku, astronomie velice podstatným způsobem přispěla k tomu, že teorie relativity je tak uznávanou teorií, protože ty nejlepší testy se dají dělat v kosmickém prostoru proto, že tam máte k dispozici extrémní situace, které na Zemi nejsou, ale ve vesmíru najdete poměrně standardně a tím, jak astronomie pokročila, právě tu s objevem pulzarů, takže to velice zpřesnilo naše možnosti. Teď přijde pozoruhodná poznámka, která má zase historické pozadí velice zvláštní a začíná to opět v Praze. V roce 1912 si dělá Einstein první poznámky rukopisné o tom, že může existovat gravitační čočka. Protože jestliže ten paprsek hvězdy, který jde v silném gravitačním poli Slunce, se prostě ohýbá a tím tu hvězdu jakoby odklání od povrchu Slunce, tak to znamená, že zase naopak to světlo, které jde opačným směrem, tak přijde z druhé strany a na tu Zemi dopadne nakonec toho světla od takové hvězdy, která je za Sluncem. Dopadne více, než kdyby ta hvězda tam byla sama a to Slunce tam nebylo. Čili je to efekt, který zesiluje světlo zdálných hvězd, když jsou přesně v zákrytu za nějakou hmotnou hvězdou. A za druhé se ještě ukazuje, že tam jsou také deformace tvaru toho obrázku. Zatímco u hvězdy jsme zvyklí, že ten obrázek bude buď bodový, když je to hvězda hodně vzdálená, anebo to bude malý kotouček, kdyby to byla nějaká hvězda hodně blízká a my jsme měli hodně dobré dalekohledy, takové dalekohledy ani nemáme ještě do dneška, tak bychom viděli místo jednoho bodu, tak bychom viděli něco jiného. A tato poznámka, kterou teda Einstein nepublikoval, to je prostě čistě z jeho rukopisů, tak měla za následek, že několik dalších lidí, kteří si uvědomovali výsledky teorie relativity, spekulovali přesně stejným způsobem. Že by měly ve vesmíru být případy, kdy máme dvě tělesa zákrytu, my na Zemi jsme ti třetí, vidíme teda tu blížší hvězdu, vidíme tu vzdálenější ne, ale viděli bychom paprsky, které by šly kolem té blížší hvězdy a které by nakonec k nám přišly a ještě by nám tu zadní hvězdu, tu vzdálenější, zjasnili. A je teda zajímavé, že teorii gravitačních čoček všude se říká, že ji vypracoval Albert Einstein, je to pravda, ale nezávisle na něm to udělal o něco dříve český astronom František Link. František Link byl člověk, který se zabýval hlavně, v té době se zabýval hlavně vysvětlováním různých charakteristik měsíčních zatmění, protože si uvědomoval, že to zatmění vypadá různě podle toho, jak zrovna vypadá atmosféra Země, protože ta atmosféra působí také jako čočka, nikoli jako gravitační, ale jako docela mechanická čočka nebo optická čočka. A když měsíc, teď nedávno jsme měli úplné zatmění měsíce, tak kdo se měl možnost dívat na to, tak viděl, že ten měsíc nezmizí, on je trochu vidět, přestože je ve stínu Země, v tom geometrickém stínu, ale není ve stínu optickém, protože část těch paprsků ze Slunce, které procházejí zemskou atmosférou, se ohne a
dopadne na měsíční povrch a ještě se odrazí zpátky. Proto se tomu říká, že je to ten krvavý měsíc, protože přednostně se vracejí červené paprsky. No a Link tohle uměl velice dobře, byl v tom jako světový expert, a když se dozvěděl o teorii relativity, tak si uvědomil, že tady je ta možnost, že to slícování vzdálené a bližší hvězdy by mohlo znamenat tyhle efekty. A 16. března roku 1936 publikuje příslušnou teorii ve francouzském vědeckém časopise, který vydávala a stále ještě vydává Francouzská akademie věd, protože on byl francouzsky orientován, on tam měl známé, jezdíval tam také pozorovat do Francie, do Pyrenejí, takže tu práci publikoval tam. A v tom výpočtu, který tam publikuje, je jak změna tvaru obrazu čočkované hvězdy, tak také to, že to zvýšení jasnosti nezávisí na vlnové délce, čili že je achromatické. Když máte nějaký fyzikální důvod, proč se mění jasnost hvězdy, tak to je chromatické, to nezávisí vždycky na vlnové délce, takže se to snadno pozná, co je teda jako čočkovaná hvězda a co je hvězda, která mění svou jasnost. A dokonce na závěru té práce uvažuje o tom, že daleko snazší, než pozorovat hvězdu na hvězdu, protože tam se to seřazení musí udělat velmi přesně a to se málo kdy stane, hvězdy jsou tak daleko, že většinou se vůči sobě navzájem jeví jako body a dát 2 body do přímky ze zemí, to je teda opravdu náhoda veliká. Takže uvažuje o plošných gravitačních čočkách, což byly spirální mlhoviny, jak tady se říkalo, dneska tomu říkáme galaxie, ale je to totéž. Protože ta spirální mlhovina, třeba mlhovina v Andromedě, ta je tak veliká, že ji vidíte očima, zabírá na nebi třeba 1 stupeň obloukový, takže je snadné, aby nějaká hvězda, která je za ní, aby teda se promítala právě tímto efektem gravitační čočky. Takže tohle publikoval 16. března. A teď se podívejte na to, co se stalo s Einsteinem. O den později, 17. března, ve Spojených státech, kde Einstein už byl v exilu, byl v Princetonu na univerzitě, tam přichází český inženýr, taky exulant, inženýr Rudy Mandl, a přesvědčuje Einsteina, aby publikoval teorii gravitačních čoček, protože ten Mandl také tohle věděl, že skutečně, když podle teorie relativity, když to bude za sebou, tak by tam měly nastat ty 2 efekty. Einstein ho v podstatě vyslechl, byl zdvořilý, ale nic s tím neudělal, protože namítal, že pravděpodobnost, že tyhle 2 hvězdy budou za sebou, je tak nepatrná, že se to nemůže stát jako v nějakých astronomických pozorováních a že je to zbytečná práce tenhle výpočet dělat. Představte si, že ten Rudy Mandl si na něho stěžoval rektorovi Princetonské univerzity, takže rektor Princetonské univerzity se obrátil po čase na Einsteina, jestli už vyřídil teda ten dotaz Rudyho Mandla. No tak Einstein jakože ne, no tak Rudy Mandl znovu za ním přišel a byl za ním asi 3krát během toho roku. Až koncem roku teda podlehl Einstein a v časopise Science v prosinci téhož roku 1936 publikuje kratičkou poznámku o tom, že teda jako existuje formálně efekt gravitační čočky v teorii relativity a ještě nám na konci píše, že to dělá na naléhání inženýra Mandla, ale že to praktický význam nemá, protože aby se 2 hvězdy promítaly pozorovatelně na Zemi takhle za sebou, že to nemůže nikdy nastat. Takže takhle to dopadlo, nicméně dneska všichni vědí, že Albert Einstein vytvořil teorii gravitačních čoček. Je to tím, že to Link publikoval francouzsky a Američané prostě francouzsky nečetli. No a pak přichází úžasná věc, že se to skutečně přesně to, co teda ten Link předpokládal, se podařilo a to pomocí právě těch galaxií. V roce 1979, což bylo právě 100 let po tom, co se Einstein narodil, tak mladí pracovníci, kteří dostali nový 2metrový dalekohled na hoře Kitt Peak, což je v Arizoně ve Spojených státech, je to jedno z nejlepších míst na kontinentální části Spojených států pro pozorování, tak objevili takzvaný kvasar. Kvasary byly v té době známy. Kvasary jsou objekty, které vypadají jako hvězdy, proto se jim říká kvazistelární rádiové zdroje. Rádiově svítí a jsou velice daleko, jak se zjistilo z červených posudů. Takže kvasary známy byly, ale tady oni objevili něco divného, že pořizovali spektrum jednoho kvasaru, souhvězdí Velké medvědice, čili Velkého vozu. Tady jsou souřadnice toho kvasaru a najednou tam uviděli 2 spektra, která ještě navíc byla totožná. Prostě vypadala úplně stejně a bylo to od 2 různých kvasarů. Tak to jim bylo hodně divné, protože byly 2 případy, že jsou 2 kvasary blízko sebe, to se stalo. Ale ukázalo se, že jeden je daleko blíž a druhý je daleko dál, že ty červené posuny jsou různé, že to je náhodné promítání.
A tady najednou to byly dva kvasary, které měly stejný červený posuv, ale stejný vzhled spektr, úplně jako kdybyste měli identická dvojčata, která nemůžete poznat pod sebe, protože mají i stejné tváře. No tak to bylo hodně divné a nakonec se ukázalo, a to bylo hodně práce, že ty úhlové obrazy těch kvasarů byly od sebe vzdálí pouze 6 obloukových vteřin. Červené posuvy v obou případech stejné, což odpovídá vzdálenosti tak asi 8 miliard světelných roků od Země. Spektra byla absolutně identická, jako kdybyste je dali přes kopírák. Dokonce si mysleli, že dvakrát omylem vyfotili jedno spektrum. Ale pak si všimli něčeho, že když se vzali světelné křivky v jakémkoliv oboru spektra, tak ty křivky kvasary kolísají v jasnosti a to kolísání v jasnosti tam bylo, ale bylo navzájem posunuté. A to o 417 dnů. A pak už bylo jasné, že je to právě případ toho, co teda vyplývá z teorie gravitačních toček, že existuje galaxie, která je plošným útvarem, ta je blíž, tu vlastně ani neviděli v té době, nebyla dost citlivá metoda na to, aby byla vidět, ale gravitačně působila. Zatím byl ten bodový kvasar a to světlo šlo prostě různými cestami, různě dlouho a proto teda ta světelná křivka byla posunutá o těch více než rok, že, mezi sebou, takže to chvíli trvalo, když se na to přišlo. A ta mezihlavá galaxie byla potom posléze objevena citlivějšími přístroji, takže ta je daleko blíž, ta je vzdálena asi 4 miliardy světelných let a má daleko menší červený posuv. Takže vlastně se poprvé podařilo ukázat, že i tento efekt gravitační čočky se může ve vesmíru vyskytovat, protože ty blížší objekty mohou být plošné a tím se zvyšuje pravděpodobnost toho, že ten efekt nastane. Tady jenom jako připomenutí, ono to tam to dálku není moc vidět, ale jenom bych vám chtěl ukázat, tady je začátek té práce Linkovy, která je publikována toho 16. března roku 1936, takže tady je začátek těch výpočtů. A pak tady máme ještě kousek té závěrečné stránky, to je vícestránková práce a tady je teda taky ten stejný datum. A tadyhle je právě napsané, že se to snadněji dá pozorovat u spirálních mlhovin, ten efekt. No a vedle toho takhle vypadá ta Einsteinova poznámka, tady hned na začátku mluví o tom Mantlovi, jak ho pořád, jako že ho navštívil, to prostě píše, před nějakým časem mě navštívil Mantl a teďka teda jako říká, že to tady teda spočte, tady má ten výpočet a tady je konec. To je prostě, tato poznámka je prostě celá, tam není už víc toho nebylo. Tady ty vzorečky a Albert Einstein. A bylo to teda 4.12.1936. Nicméně říkám, všude se píše, že Albert Einstein rozřešil problém gravitačních čoček. No a teď tedy, co dneska víme, tak astronomie poskytuje několik příkladů, které jsou fakticky úžasné, co všechno je možné. Tak takový ten nejjednodušší případ se týká právě kvasarů, a to je tady vlevo. Tady je ta galaxie, která vlastně působí jako ta gravitační čočka, čili tahle je blíž než tady ty 4 tečky. A ty 4 tečky to jsou obrázky vzdáleného kvasaru v souhvězdí Pegasa. Ten kvasar je vzdálený takových 7 miliard světelných roků. A ta čočka, to je to mlhavé uprostřed, tak to je poměrně blízko, to je nějakých 450 milionů světelných roků. A výsek se dostaví, to svícování není úplně dokonalé, takže se vytvoří kříž a jsou tady 4 obrazy. A když potom sledujete ty 4 obrazy delší dobu, tak se vám vždycky jeden se vám zjasní jako první, pak se vám zjasní třeba tenhle, pak se zjasní tenhle. A všechno je to zase posunuté a každý ten posun je ještě navíc jiný. Takže to jsou 4 různé cesty, kterými to stejné světlo jde k nám. Dostanete 4 spektra, ta jsou identická, ale ta světelná křivka identická není. No a potom se podařilo něco, co teda právě Einstein nepředpokládá, že se může vůbec stát. To je ten ideální případ, kdy skutečně jsou ty věci v zákrytu. Zase teda nejde o body v pravém slova smyslu, jde o galaxie. Tady je prostě velmi vzdálená galaxie a přesně v tom těžišti, řekl bych, toho obrazu té galaxie se nachází blížší galaxie, takže ten kříž se vám změní v prstínek. Takže to je takzvaný Einsteinův prsten. Není to v optickém oboru, je to v rádiovém oboru spektra, je to pořízeno jednak Hubbleovým kosmickým teleskopem a jednak aparaturou ALMA, která právě působí v mikrovlnách. Ta vzdálená galaxie je hodně daleko, tedy to prostě to, co tady vidíte, takhle dost jasné, to je zjasněné prostě právě tou gravitační čočkou. Ta vzdálenost je prosím asi 13 miliard světelných let tady toho prstíku. A to, co je teda vepředu, je tady ta malá tečka, a to je normální galaxie a ta má vzdálenost pouhých asi 4,5 miliardy světelných let.
No a pak je ještě další možnost, že tím zobrazovacím materiálem není jedna gravitační čočka, ale celá skupina gravitačních čoček. Tomu říkáme kupy galaxií. Galaxie nejsou prostoru rozděleny rovnoměrně, tvoří hnízda a takové hnízdo je většinou v katalogu, který sestavil svého času americký astronom Abel, takže to je pořadové číslo těch kup. Tahle je zrovna v souhvězdí Draka, je od nás dál na asi 2,5 nebo možná 3 miliardy světelných roků. A to, co tady vidíte, je prostě spousta galaxií, to jsou takové ty podélné obloučky, tak to je prostě ta kupa galaxií. A pak tady vidíte takhle na kraji, vidíte takové divné oblouky, tadyhle. A to jsou právě zobrazené svítící oblouky těch vzdálených galaxií, které jsou vzadu, ale prostě se vždycky dostali do nějakého těžiště, nějaké té kupy, členky té kupy galaxií, takže kousek se zobrazil ne v podobě celého prstínku, ale prostě oblouku. Takže všechno tohle je možné a všechny ty efekty jsou fakticky fata morgana. Jo, je to prostě gravitační fata morgana. No a teď ještě jeden příběh, který je, myslím, velice čerstvý. Ten souvisí s norským astronomem Revsdálem, který v roce 1964 propočítal, že kdyby za tou galaxií ve velké vzdálenosti vzplanula supernova, tak tím, že teda ty paprsky potom kolem té galaxie procházejí různě dlouhými drahami, tak vy tu supernovu budete vidět vícekrát za sebou, prostě s různým zpožděním. Prostě přijde to nejprve jednou, celý to vzplanutí a potom ten zánik té supernovy, pak to přijde po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, prostě vícekrát. To vypadalo jako naprosto šíleně, že se to někdy podaří v roce 64. Ale v roce 2012 Hubbleův kosmický teleskop používá dneska vzdálených kup jako gravitační čoček, čímž vlastně zvyšuje svůj výkon jako přijímací. Obrazně řečeno je to tak, že fakticky máte objektiv, to je ta cizí kupa, která je vzdálena několik miliard světelných roků od Země. Pak máte okulár, to je zrcadlo Hubbleova teleskopu, je tady jako okulár. Ohnisková vzdálenost je teda 2 nebo 3 miliardy světelných roků, že? Takže to je dalekohled jako hrom. A tomuto dalekohledu se říká, ten program se jmenuje Frontier Fields, to znamená, to jsou na hranici, že? To se dostáváme na hranice vesmíru. No a tímto speciálním způsobem se v roce 2014 podařilo americkému astronomovi Kellymu a velké skupině spolupracovníků, že 14. listopadu 2004 pozorovali supernovu v nějaké velmi vzdálené galaxii, tady je ta vzdálenost souhvězdílová, to je nějakých 10 miliard světelných roků. A byla zobrazena eliptickou galaxii, která je blíž v té kupě galaxií, tadyhle to jsou zase ta čísla, a to je teda blíž, to je 1,6 gigaparseků, čili to je nějakých 6 miliard světelných roků. To zesílení jasu té supernovy je 2x až 20krát a bylo potřeba na to využít nejcitlivější moderní kameru, která na Hubbleově teleskopu funguje teprve od poslední úpravy z raketoplánu v roce 2009, čili kdyby to bylo těmi předcházejícími kamerami, tak bychom to stejně neviděli. Takhle to vidíme, zesílené. A teď už právě máme možnost toho pozorování toho úkazu opakování, protože tam jako ty jiní členové to zobrazí později, takže to, co jsme nestihli teď, tak stihneme za pár roků znovu a máme to jako ze záznamu, jako když si pouštíte video 2x, 3x za sebou. No a tady tato možnost ukazuje, že Hubbleův teleskop je schopen pozorovat galaxie s červeným posunem až 10, což je stáří 500 milionů let po velkém třesku. Když se bude dívat skrze nějakou kupu bližší, a metoda gravitační čočky nám tu vzdálenou galaxii zesílí. No, takže ještě právě teď, aniž už bychom na dalekohled měli nějaký vliv, že bychom tam mohli dát nějakou lepší kameru nebo tak jenom prostě, že využijeme tady této finty, že používáme Hubbleův teleskop jako okulár a jako čočku si vybereme někde nějakou galaxii ve vesmíru, tak se můžeme dostat až tomu posunu, protože můžeme docílit zvýšení jasnosti těch vzdálených objektů až 50krát, a to už je hodně, to už prostě znamená, že se dostaneme hlouběji do vesmíru, aniž bychom stavěli větší dalekohledy. No a tady je ten praktický příklad. Toto je ta kupa galaxií. Tady jsou takové malinké štraječky, to jsou vlastně výřezy z té vysoko speciální kamery, která má to velké rozlišení. Takže tohle bylo pozorováno v roce 2014. Tady to máte už zvětšené, abyste to viděli. Takže tohle je ta
to je ta galaxie konkrétní, která, ta eliptická galaxie, která dělá ten efekt gravitační čočky. A tu supernovu tady vidíte 4x, 1, 2x, 3x, 4x. A když se podíváte na ty světelné křivky v čase, tak ty světelné křivky se opakují v nějakém rozmezí. Prostě vždycky jedna začne první, potom přijde druhá, pak přijde třeba tahle a poslední tahle. A může si to 4x opakovat, jak to teda probíhalo. To znamená, také spektrum můžete vidět 4x, u supernovy je to důležité. A je tady už jiný případ, který byl asi v roce 1995, kde ještě teda Hubbleův teleskop neměl tu novou kameru, takže tam se to zobrazilo taky pomocí této galaxie. A tady se čeká, že to bude někdy mezi lety 2015 až 2020, tak na to teď čekáme, že nám to tady přijde ještě přehrát. Ještě se to přehraje jednou. Není to krásné. Tady je trošku, to je možná dobré vidět, jak vzniká ten Einsteinův prstenec, tady máte pozorovatele na Zemi, tady máte tu mezinárodní galaxii, která je prostě prostorově tlustá, takže to je široký jako zdroj. A tadyhle ty paprsky potom se ohýbají kolem téhle galaxie, takže všechny přijou na Zemi. A protože je to teda skutečně přesně v zákrytu, tak se vám nakonec zobrazí tady ta vzdálená galaxie, se vám zobrazí nikoliv jako puntík, ale místo toho vidíte ten prstenec, jako jste to tam právě viděli u té Almy a u toho Hubbleova teleskopu. No a to ještě pořád není všechno, protože přišel polský astronom Pačínský v roce 1987. A on si poprvé uvědomil, že už dneska máme docela dobré představy o tom, jak vlastně husté je hvězdné pole v naší galaxii, kolik hvězd připadá, řekněme, na čtvereční stupeň oblohy a kolik by teda se mohlo zúčastnit toho efektu, který Einstein považoval za nemožný, že by se dvě hvězdy dostaly do zákrytu za sebe. Jak je to možné, že by se vůbec dostaly? Je to dáno tím, že hvězdy v galaxii jednak se rotují všechny kolem společného těžiště, ale za druhé mají to, čemu se říká vlastní pohyb, čili oni nejdou úplně spořádaně, některá předbíhá, některá se pozdí, některá jde trošku doleva, jiná doprava, tomu se říká vlastní pohyb a to astronomové umějí měřit už několik století. A tak Pačínský si spočítal, jaká je pravděpodobnost, že když se budu dívat na jednu hvězdu, konkrétně si vyberu nějakou volnou hvězdu náhodně, jak dlouho mu bude trvat, než nějaká jiná hvězda z té galaxie se dostane do toho zákrytu, tak aby ten efekt nastal. A vyšlo mu, že to bude trvat zhruba 1 000 000 let. To je velmi nepraktické, protože grant na 1 000 000 roku vám nikdo nedá, že? Takže musíte s tím nějak zacházet jinak. No ale dneska to jde. Když místo jedné hvězdy, na kterou budete sledovat nepřetržitě 1 000 000 roků, se budete dívat na 1 000 000 hvězd, no tak vám některá z nich se dostane do zákrytu každý rok. A když teda budete pozorovat více než 1 000 000 hvězd, tak to bude taky třeba už jenom půl roku. Takže to byla ta idea. Teď pochopitelně k tomu, aby se tahle idea dala realizovat, bylo nutné přejít od fotografování k digitální technice, abyste mohli ty údaje zpracovávat digitálně, protože ve chvíli, kdy se vám stane, že ty hvězdy jdou takhle k sobě, tak se ten efekt začne projevovat ještě dříve, než teda jsou přesně v tom zákrytu, tak už ta vzdálenější hvězda začne být jasnější a podle toho si ji všimnete. Všimnete si ji ovšem nikoliv tak, že byste se dívali na ty snímky, to by člověk nezvládl. Dneska to dělají algoritmy, které to umějí. Prostě dají si ty obrázky jako virtuálně do toho počítače na sebe a zjistí, že ta jedna se liší od té druhé expozice tím, že tam nějaká hvězda se zjasnila. To ještě nestačí, protože hvězdy se zjasňují také z fyzikálních důvodů, takže musíte měřit ve 2 různých barvách, musíte pořizovat ty snímky, protože jsem říkal na začátku, že ten efekt je achromatický, čili ve všech barvách je stejný, když to teda hvězdy, které fyzikálně se zjasňují nebo se slábnou, tak mají ty efekty závislé na barvě. Že? Takže tím to rozlišíte. No tak je to teda hodně práce, je to velké programování a musíte to udělat pokud možno během následujícího dne, abyste v případě, že tam něco takového vidíte, abyste teda mohli hned už začít systematicky měřit. A Pačínský tu myšlenku skutečně realizoval, takže polští astronomové si na jižní polokouli instalovali dalekohled o nevelkém průměru 1,3 metru, ale se širokým zadním polem a začali tohle dělat a byli úspěšní. Takže najednou se ukázalo, že gravitační čočky se dají hledat, když máte dostatečné množství hvězd k dispozici a když umíte rychle počítat. Takže takhle to vypadá, že teda tímto způsobem už máme dneska několik programů, nejenom ten polský se jmenuje Ogle, pak ten je v Chile, že jo, tady to Macho, to je na jižní polokouli, v Austrálii, Eros je také v Chile,
a na severní polokouli, to je zase bohovina v Andromedě, tak tady běží na Kanárských ostrovech běží program s větším dálkovým 2,5 metru. Takže tyto přístroje tedy pracují už teď celá soustavně a ta idea je taková, že tady máte teda pozorovatele, tady máte tu vzdálenou hvězdu, kterou chcete zobrazit. Ta hvězda teda posílá světlo, které by normálně šlo takhle pryč od vás, protože není žádný důvod, aby se měnila jeho přímočarost, ale je tady ta mezilehlá hvězda a ta má ohne ty paprsky sem. A ty paprsky zase, které jdou tady a také by vás minuli normálně, tak ty se ohnou a přijdou sem. Že? Je to samozřejmě přehnané, ale ještě ten princip takhle pochopit. No ale to ještě není všechno. V poslední době se zjistilo, že se tím dají hledat nejenom hvězdy, ale také planety. Protože když nějaká planeta obíhá kolem té čočkující hvězdy, tak ona taky působí jako čočka, sice slabší, ale prostě taky. Takže se může stát, že vy jednak pozorujete tady teda tu hlavní hvězdu, která se zjasní, a pak tam na té sestupné větvi, obyčejně pak někde na to musíte přijít, že ta hlavní hvězda, tak se vám tady najednou objeví takový zoubek, a to je zase o to, že to světlo prochází kolem té planety chvíli, několik hodin, a vy dostanete několika hodinový zoubek a to musíte dělat přístroje, které spolupracují po celé obloze. Takže v tuto chvíli, v roce 2015, už máme několik stovek těch mikročoček, to jsou ty hvězdy, a máme už více než 35 exoplanet, čili planet cizích sluncí, které objevujeme v libovolné vzdálenosti, dokonce i v cizích galaxiích se dá objevovat exoplaneta pomocí tady této v podstatě dosti jednoduché metody, jenomže musíte mít hodně dat. No a takhle teda je tady zobrazeno, jak to vypadá prakticky. Tady máte tu bližší hvězdu, která se náhodným pohybem pohybuje v určité vzdálenější. Ta vzdálenější se pohybuje taky, ale protože je dál, tak ten pohyb je nepatrný. Takže normálně, když je to jenom samotná hvězda, tak se tady objeví v čase, tady vám běží čas, takže vidíte nějakou jasnost hvězdy a ta se začne zvyšovat až dojde k maximu, to je přesně, když je to lícování, pak to jde zase dolů. A když je tam ta exoplaneta, která obíhá kolem té blížší hvězdy, tam to dopadne tak, že tady na té přestupné věci to obyčejně nechytíte takhle ideálně, ale vidíte teda to maximum. Teď musíte spustit alarm, aby na celém světě se pozoroval každých 10 minut. A na té přestupné větvi se vám objeví takový zoubek a z toho zjistíte, že tam je planeta, která zrovna právě ona na chviličku působila jako ta mikročočka. Takže to jsou fantastické věci, které fungují naprosto bezvadně. Tady je to ještě větší, takže tady vidíte tu červenou hvězdu, teď se vám do toho začne montovat ta bílá hvězda vzadu a tady se vám do toho ještě montuje právě ta exoplaneta, zatímco teda tento jev trvá 30 dní, jo, tady tohle jde pomalu, ty pohyby těch hvězd jsou relativně pomalé, tak tady je to teda ten zoubek trvá 8 hodin, takže to se musí teda dát pofrát. Ale už to dneska astronomové dovedou, protože ta výpočetní technika je mocná, je schopna zpracovat ty obrovské spousty dat v reálném čase. Teď se ještě vrátíme k těm pulzarům. Už jsem teda říkal, jak to bylo objeveno. Prostě bylo to objeveno tak, že jsou hvězdy, které se rychle rotují a které mají malé rozměry. Ty první pulzary byly objeveny v roce 1968 a objevila je aspirantka, doktorantka profesora Hewishe z Cambridge, Jocelyn Bellová. Společně to publikovali to tak, že měřili rádiové záření z vesmíru a slečna Bellová, která to zpracovala ještě klasicky pomocí takových těch širokých perforovaných pásů papíru a na tom bylo 5 pisátek, které psal ty křivky pro ty rádiové zdroje, tak tam objevila občas takové kmity, které byly velmi pravidelné, připomínalo to časová znamení, bylo to tak kolem 1 sekundy a naprosto to pravidelně působilo, když se na ten radioteleskop zamířil na konkrétně určité místo oblohy. Jakmile se posunul, tak to zmizelo. A ona tím, že to dělala na tom papíře, a to byla teda tvrdá práce, no tak nakonec se ukázalo, že to jsou ty pulzary, čili objekty, které vysílají krátké rádiové impulzy. Zpočátku jsem vůbec nevěděl, co to je, dokonce se uvažovalo o tom, zda tady jsou signály zelených pidí mužíků, ale pidí mužíci to nedokázali. Protože ta stálost té periody byla fantastická, to bylo na délka periody sekundy, ale přesnost 10 na minus 9 sekundy, čili nanosekundy. V roce 1974 za tento objev byla Nobelová cena, tu dostal jenom profesor Hewish a to se považuje za velkou nespravedlnost toho Nobelova komitétu, že to nedali také slečně Bellové, to jsou 4 profesorce Bellové, takže my říkáme, že prostě Bellová objevila pulzary a Hewish to prostě umožnil publikovat. No a pak přišel
rakousko-americký astronom Gould, který o rok později přišel na to, že fakticky o těchto hvězdách už uvažoval v roce 1932 nositel Nobelovy ceny ruský fyzik, velmi slavný ruský fyzik Lev Landau, který si první uvědomil po objevu neutronů, že ty neutrony dohromady mohou vytvořit hvězdu. Protože nemají žádný náboj, takže se prostě mohou hromadit, až teda je z toho hvězda. Ta hvězda bude velice hustá, protože tam nebudou žádné mezery, bude to prostě jaderná látka, ale jaderná látka složená z neutrálních částic. A Gould teda usoudil, že ty pulzary, které byly takhle objeveny, že se dají vysvětlit jedně tím, že jde právě o ty Landauovy neutronové hvězdy, které ještě navíc velice rychle rotují kolem osy, což právě žádná jiná hvězda by to nevydržela. I bílý trpaslík by se odstředovou silou okamžitě roztrhal na kusy. Ale neutronové hvězdy jsou skutečně tak hutné, že vydrží tyhle šílené otáčky, jak jsem říkal, třeba 500 za sekundu. No a kromě toho tam musí být ještě magnetické pole a to pole nesmí být s tou rotací rovnoběžné, ale musí být šikmé. A tím vzniká další efekt, že se vytvářejí dva protilehlé kůžele rádiového záření, které vysílá ta hvězda do kosmického prostoru a teď, jak to rychle rotuje, tak se může stát, že to zametá právě vás a vy vidíte krátké záblesky. Takže to se ukázalo správné, pak se podařilo ještě v témže roce zjistit, že v krabí mlhovině je pulzar a tím pádem byla jasná jako vodítko, co vlastně, jak ty neutronové hvězdy vznikají výbuchem těžkých hvězd, takzvaných supernov, které mají hmotnosti vyšší než 8 sluncí a které se nakonec zhroutí do takhle malinké kuličky, která potom přetrvává velice dlouho. A v roce 1974 byl objeven první milisekundový pulzar, což je pár neutronových hvězd, 1,4 hmotnosti slunce, vzdálenost mezi nimi jenom 2 miliony kilometrů, výstřelnost vysoká 0,6, oběžná doba necelých 8 hodin a rotace toho pulzaru byla těch 59 milisekund, takže to byl teda pulzar opravdu teda velice rychle rotující. A protože ty hodnoty těch otáček jsou velmi stabilní, protože ta neutronová hvězda je fakticky obrovský setrvačný, takže s tím vůbec nehnete s tou periodou, tak se to dá použít jako vynikající relativistická laboratoř, protože Einstein vždycky snil o tom, abychom měli na těch zkušebních tělískách dobré hodiny, tak tady je máme teda velmi dobré. 13 platných cifer přesné, prosím vás. Bylo to dneska málo. No a tam se dá potom ověřovat 12 různých efektů obecné relativity. Ta stáčení přímky apsid, vzpomeňte si, jak jsem na začátku hovořil o Merkuru, že to je nějakých 43 obloukových vteřin za 100 let, tak tady to můžete měřit úhloměrem. Je to 4,2 stupně za rok. Zkracování velké poloosy vlivem gravitačního vyzařování jde tempem 3,5 metru za rok. A to je vlastně zase jeden z důsledků teorie relativity, že by každé pohybující se objekty měly vysílat gravitační vlny a tím ztrácet energii. Takže tato dvojice by měla podle výpočtu splynout za 300 milionů roků. Za tuto práci Hurst a Taylor, kteří ten pulzar binární prozkoumali, dostali v roce 1993 Nobelovu cenu za fyziku. Tady je vlastně ten graf, za který dostali tu Nobelovu cenu. Oni to měřili od roku 75, tu periodu, jak se zkracuje, a tady jsou hodnoty, ty tečky, to jsou měřené hodnoty, které měřili pomocí toho radioteleskopu, a tady ta plynulá křivka, to je předpověď teorie relativity. Tak myslím, že dokonalější souhlas těžko můžete najít, takže dostali tu Nobelovu cenu právem. Je to zatím nejsilnější důkaz, který máme, že vůbec gravitační vlny existují ve vesmíru a pochopitelně podle toho se k tomu chováme. No a pak šli ty binární pulzary ještě podruhé, protože australská astronomka Purgeyová v roce 2003 na jižní polokouli u velkého radioteleskopu objevila binární pulzar, který se skládá z dvou pulzarů. Tady ten předcházející případ byl jeden pulzar a jeden bílý trpaslík. To je v souhvězdí lodní Zádě, je to na jižní polokouli, vzdálenost asi 2000 světelných roků, oběžná doba 2,5 hodiny, hmotnosti jsou 1,35, velké pole asi 800 000, výstřelnost 0,1. Impulzní periody jsou rozdílné. Ten jeden pulzar má milisekundy, 23 milisekund, ten druhý pulzar má skoro 3 sekundy. Magnetická pole jsou šílená, tady to jsou kilotesly a tohle jsou megatesly. Zářivé výkony taky pekelné, jsem na 26 W, jsem na 23 W, no tak se to krásně pozoruje na dálku.
A to jsou nejsilnější efekty obecné relativity, které známe, podívejte se na to stáčení periastra. Tak to už můžete měřit prstama, že 17 stupňů za rok. Šapirovo zpoždění změříte georetickou precesi, strhávání souřadnicové soustavy, gravitační vyzařování, zmenšování poholosy 7 mm za den, no, není to úžasné. A spojené za 85 milionů roku. Tady jsou jako takové výkresy, které ukazují, jak právě teda ty průzary fungují. Prostě rotují, mají ty vysílací kůžele, protiběžné, a takhle vypadá ta jejich dráha a to magnetické pole. Takže je to vlastně, oni obíhají kolem společného těžiště, protože jsou stejně hmotné, takže to těžiště leží na půl cesty. No a ještě přichází ten, co tady máte zde v Opavě, černé díry. Tak to začalo v roce 1916, kdy Karel Schwarzschild, což byl vynikající německý astronom, který byl nasazen na první světové válce na ruské frontě, tak v těch zákopech spočítal singularitu černé díry. Ten vztah je velice jednoduchý, že když si vezmete hmotnost té černé díry M ve slunečních jednotkách, vynásobíte to 3, tak dostanete poloměr černé díry v kilometrech. Není to úžasné, takhle je jednoduchý výpočet. Nicméně, černé díry, které počítal Schwarzschild, musely stát. Takové černé díry neexistují, které by stály na místě. Vždycky se budou otáčet. Takže reálné jsou až rotující černé díry, to jsou takzvané Kerovy, to je australský, novozelandský fyzik z roku 1963. Teprve tehdy přišel na rotující řešení, rotující černé díry, čili rotující singularity, až ten termín ještě černá díra nebyl zaveden. Ten byl zaveden až o 5 let později Johnem Wheelerem, slavným americkým relativistou, který ten pojem spopularizoval a udělal teorii gravitačního kolapsu, našel četné nečekané efekty teorie relativity, které se ještě někdy ani nedaří ověřit, ale v životnosti se to jistě podaří. Pak přišel britský teoretický fyzik Penrose, který zjistil, že navzdory tomu, že černá díra nic nepustí ven, takže když rotuje, tak se kolem ní vytváří taková eliptická oblast, hodně zpoštělá, když si vezmete, že ta černá díra je vždycky dokonalá koule, že z toho hlediska. Ta přechodová oblast se jmenuje ergosféra a tam už se ergosféry něco tahat můžete, protože je to nad Schwarzschildovým poloměrem, takže můžete připravit vlastně tu černou díru o tu její rotaci a to využít. A tento efekt je ku podivu velice dobrý jako hlediska kvantové účinnosti, protože tady jsme na začátku viděli tu rovnici E rovná se MC na druhou, každý zná a každý ovšem také ví, že to znamená, že v každé nepatrné množství hmoty je ukryta obrovská energie, daleko větší, než běžně používáme. Všechny chemické reakce, včetně výbuchů, jsou na úrovni 10 na minus 9 MC na druhou, čili miliardina. Takže tam je obrovská rezerva. Daleko lepší jsou termonukleární reakce, tam je to 0,7% u přeměny vodíku na helium ve hvězdách. Všechny ostatní termonukleární reakce, které probíhají ve hvězdách, už jsou méně účinné z hlediska teorie relativity. Ta nejúčinnější je hned ta první, vodík na helium. Takže to je pořád málo, že jo, prostě 0,7%. Samozřejmě má tu výhodu, že to ty hvězdy dokáží dělat tak dlouho. Ale černá díra, která má teda možnost extrakce energie z té rotující obálky, z té ergosféry, tak tam ta účinnost je 30%. Takže mít černou díru rozrotovanou a brzdit ji, to by byl zdroj energie. A to ještě není všechno. V roce 1974 přichází Hawking tím, že zavedl vlastně kvantové vypařování, to je efekt tedy z kvantové mechaniky, že v okolí toho Schwarzschildova poloměru dochází k vytváření virtuálních částic, páru částic, a během té doby, kdy kratičce žijí, tak může jednat z těch virtuálních složek toho páru vyskočit nad Schwarzschildův poloměr a dostat se do vesmíru, se nevrátí zpátky, čili tím ta černá díra ztrácí tu hmotnost, tím se více zakřiví ten její povrch a čím je křivější, tak tím snazší je pro další částice z těch párů vyskakovat ven. Takže každá černá díra není věčná, ale bude se vypařovat, jenomže to trvá dost dlouho. Pro hvězdy, které jsou, řekněme, 3krát hmotnější než Slunce, což je minimální hmotnost černé díry, tak to trvá 10 na 67 roku, tak to znáte, že to se nedočká. Ale v roce 1977 Blandford a Znajek přišli ještě s jinou možností, jak tahat energii z černé díry, a to je, když ta černá díra má v okolí silné magnetické pole, což dneska víme, že má, tak potom můžete vytáhnout až 60% té energie černé díry
z toho anténového stavu. Takže to jsou perspektivy pozemské energetiky. V roce 1964 pomocí rakety, která měla rentgenový zdroj, rentgenovou kameru, se podařilo objevit rentgenovou dvojhvězdu v sovětské Labutě a o této dvojhvězdě se na základě Keplerova zákona podařilo určit, že tam je černá díra, takže to byla první hvězdná černá díra, o které jsme věděli. V roce 1970 Giacconi, což je italský astrofyzik, který vytvořil první rentgenovou družici, která mohla obíhat kolem Země, tady tohle bylo objeveno raketou, tak to bylo za 5 minut, že? Ale tohle šlo už dělat pořádně. Objevily se rychlé fluktuace tady té černé díry, tím se zjistilo, jak je malá. Určila se rádiová poloha, zjistilo se, že tam vedle ní je jasná hvězda, která kolem ní obíhá v periodě 5,6 dne. Tím pádem máme Keplerův zákon, mohly se určit hmotnosti. I ta viditelná, i ta neviditelná mají stejnou hmotnost, 15 sluncí, čili je jasné, že tam neviditelná je černá díra. A Giacconi v roce 2002 za to dostal Nobelovu cenu za fyziku. Pak přichází ještě ten objev kvasarů, o kterém jsem se zmiňoval nepřímo, takže teď řeknu přímo. Bylo to v roce 1963 zásluhou holandského astronoma Martina Schmidta, který působil tedy na 5metrovém dalekohledu na Palmaru, kterému se podařilo objevit spektrální čáry ve spektru tady tohoto rádiového objektu, který má označení z Cambridgeského katalogu. A ty spektrální čáry identifikovaly jako čáry vodíku, které byly ovšem šíleně posunuté k červenému konci. Červený posun 0,16 byl tedy rekord a vzdálenost, která tam odpovídá, je teda nějaké 2 miliardy světelných let. Ale protože ten zdroj rychle kmital, tak se dalo spočítat, že je fakticky malý, že je menší než sluneční soustava. A přitom ten zářivý výkon, když je to tak daleko, je obrovský. Takže to vyšlo, že je to 4 biliony sluncí. A to vypadalo jako nemožné, když normálně galaxie takhle nesvítí. Prostě to svítí víc než celá galaxie, která má ovšem průměr 100 000 světelných let. A tady teda něco, co je menší než sluneční soustava, svítí teda víc. Takže se ukázalo, že je tam černá veledíra, která má hmotnost 900 milionů sluncí. To tam nemůže vzniknout ze hvězdy, to se musí nějak setkat mnoho černých děr, než se vytvoří taková bumbrbíček. V roce 1994 potom Hubble kosmický teleskop zjistil, že rádiový zdroj v centru naší galaxie je jakýsi divný, že tady je tam tma a přitom tady je tam kolem spousta světla. Ale nevědělo se, co to je. Až když potom přišla nová generace teleskopů, to byly dalekohledy Evropské jižní observatoře na jižní polokouli, nejprve 3,6 metrů, potom 8,2. Tohle je německý astronom, ale samozřejmě mezinárodní skupina. A potom je to Američanka Gezová, která to dělá na Keplerově dalekohledu, který má 10metrový průměr na Mauna Kea na Havajských ostrovech. Tak najednou objevili v infračerveném pásmu, že v okolí tady toho divného místa, které objevil Hubble teleskop, že se nacházejí hvězdy, které se pohybují. Na tu vzdálenost 25 000 světelných roků vidíme, jak se skutečně hýbají. A během několika roků se podařilo ukázat, že to jsou normální Keplerovy elipsy a všechny ty elipsy mají společné ohnisko. To ohnisko je právě teda ta černá veledíra v jádře naší galaxie. Teďka už víme z těch Keplerových zákonů a několikanásobného měření, že má 4 miliony sluncí. A kolem ní Hubble teleskop objevil právě akreční disky, které jsou jako produkty toho přibližování materiálu k černé díře, veledíře tady v tomto případě a pak ještě výtrysky, což je také typické. No a dneska už víme, že každá galaxie má černou veledíru ve svém těžišti, takže to je opravdu normální. A některé ty kvasary, které jsou v tomto směru naprosto neuvěřitelné. Ve velkých hlubinách vesmíru byly objeveny kvasary, které tu hmotnost mají větší než 10 milionů sluncí. A existuje vztah mezi hmotností té černé veledíry a hmotností galaxie, nebo výrutě galaxie. Takže Hubble teleskop objevil rané veledíry, které totiž musely vzniknout za prvních 500 milionů let věku vesmíru z těch malých černých děr, těch hvězdných, jak to stihli, se dosud neví, je to ta velká záhada. Takže tady vidíte, jak to vypadá v praxi. Tady je model toho prvního objeveného zdroje, toho souhvězdí Labutě X1, tak tady je ta nafouklá velká hvězda, to je obří hvězda, tady s ní teče materiál, který není schopen spadnout na černou díru, protože je příliš rychlý, takže on se musí ubrzdit
vytváří se to, čemu říkáme akreční disk, a tadyhle sedí ta černá díra a potom to tam na to spadne. Ale aby to tam mohlo spadnout, tak černá díra se musí zbavit momentu hybnosti a to se zbavuje dvěma výtrysky, které jsou kolmé na tu padající. Tady máte vlastně jako rovník a tady vidíte póly a ty póly vysílají velmi jasné světlo, výtryskavé, které teda právě když zasáhne zemi, tak vidíme ten záblesk, vidíme zcela zřetelně, je to jakási obdoba toho rádiového pulzaru. Tak to jsou hvězdy. A tadyhle je výkres, jak to vypadá v tom centru galaxie. Tadyhle to centrum je dáno tím průstečíkem těch dvou os, to je prostě ten střed, tadyhle je ta černá veledíra. A tady vidíte už dneska vykreslené krásné dráhy jednotlivých hvězd v jejich okolí. Takhle to vypadá, tady tahle ta chodí hodně blízko, takže ta je úplně úžasná. Prostě těch hvězd už tam máme dneska asi 100. Takže máme mnoho možností použít Keplerův zákon a pokaždé vám vyjde něco přes 4 miliony sluncí. A je teda evidentní, že tam je prostě neviditelné těleso, na které padá hmota a ta hmota, která tam padá, tak zase vysílá zpátky ty výtrysky ven. No a ještě vám tam zbývá kosmologie, tak to už tady myslím, o tom hovořili jste profesor Bičák podrobněji, ale jenom teda připomenu, že Einstein sám v roce 1917 na základě teorie relativity vytvořil statický vesmír s tzv. Kosmologickou konstantou, která bránila tomu, aby se vesmír buď smrštil nebo rozepnul. Prostě věřil ještě tehdy, že vesmír je stálý v čase. Ale Alexander Friedman, což byl ruský meteorolog, tak v roce 1922 přišel na to, že vesmír homogenní a izotropní se musí v čase rozpínat a může být případně geometricky otevřený. Abel Lemaitre, což byl belgický jezuita, který byl také matematik a astronom, tak v roce 1927 určil několik věcí. Za prvé, že ta hodnota té kosmologické konstanty, které se označuje se velkým řeckým písmenem lambda, takže je nenulová, že skutečně tam není nula. Určil tempo rozpínání vesmíru z pozorování Hubbla a Schleichera a dopadl stejně jako Link. Publikoval to francouzsky v belgickém časopise. V roce 1929 Hubble to též udělal anglicky a tím pádem se všude říká, že Hubble objevil rozpínání vesmíru. Přitom Hubble nikdy do konce svého života nevěřil, že to, co napozoroval, že je způsobeno rozpínání vesmíru. On si myslel, že stárne světlo, jak se letí a že proto teda ty červené posuny. Lemaitre v roce 1931 přišel s ideou, které říkal kosmické vajíčko, a to je vlastně praotec teorie velkého třesku. Přišel na to, že ta lambda, že může představovat energii falešného vakua, za což nedávno byla Nobelová cena, ale ne Lemaitrovi. Že rozpínání vesmíru se může začít znovu zrychlovat, že nejprve se zpomaluje a potom se může znovu zrychlovat. Když to četl Einstein, tak váhal, zda to může být pravda, ale nakonec teda uznal, že Lemaitre má pravdu. Einstein sám potom publikoval s Desseterem, holandským astronomem, kritický model, který je mezi tím uzavřeným a otevřeným jakousi hranicí. To znamená, jestliže teda jsme na tou hranici, tak vesmír se bude rozpínat do nekonečna velice rychle. Když to bude pod touto hranicí, tak vesmír se rozepne jenom do určitého času a pak se začne spínat. Takže z toho jsou ty možnosti, to znamená, můžete mít buď velký rozprsk, nebo můžete mít velký smrsk, že? A to, co je na hraně, tak to je právě teda ten Einsteinův Desseterův model. Ten je charakterizován tady tímhle kosmologickým parametrem, kdyby to bylo přesně tady tohle číslo, tak je to ta hraniční hodnota, které odpovídá také hraniční průměrná hustota vesmíru, to je zhruba 10 na minus 26 kg na krychlový metr. Všechna pozorování jsou taková, že dávají pozorování hodnotu o něco větší nebo o něco menší než tady ta 1/2 a o něco větší nebo o něco menší než tohle. Je to sice přesnější, ta nejistota, než byla zpočátku, předtím to byly řády, teďka je to tak 1:2, ale pořád je to z obou stran a já si myslím, že to tak bude navždy, protože abychom dokázali, že je to přesně půlka, tak žádný fyzik nemůže nebo astronom tvrdit, že nějaké měření je úplně přesné, vždycky je tam nějaká chyba. A jestliže tak úplně na obě strany od té půlky, tak je to nerozhodnuté. Pak přišel Gamow a jeho žáci, to už máme v 1948. Gamow vymyslel, že vesmír má nějaký horký začátek, protože si myslel, že v tom horkém začátku se upekla Mendelova tabulka prvků. A tak požádal své studenty Alfra a Hermana, aby to ve svých dizertacích spočítali a ten výsledek byl pozoruhodně neúspěšný. Poměr mezi vodíkem a helium vyšel 3:1, což vůbec neodpovídalo tehdejším hodnotám, které jsme měli o vesmíru.
A pak ještě předpověděli existenci reliktního záření, které je pozůstatkem po elektromagnetické složce vesmíru, to je horké, a tam mi vyšlo 5 kelvinů, ale to nikdo nedokázal v té době změřit. Takže ještě navíc vycházelo špatně stáří vesmíru, protože tehdy byly špatné hodnoty toho rozpínání, takže ten vesmír měl být mladší než Země. O Zemi věděli geologové, jak je stará, ale vesmír vycházel asi poloviční stáří. Tak všechno to bylo špatně a proto se pro ten nápad Gamow ujal termín, který je vlastně posměšný velký třes. Anglicky to znamená Big Bang, že jistě víte. A to vzniklo tak, že britský teoretický fyzik, který se zabýval kosmologií, jmenoval se Fred Hoyle, tak měl sérii přednášek v britském rozhlase v té době, v roce 1948, a tam říkal, že teda v Americe jsou takový šílenci, kteří si myslí, že vesmír není statický, že se rozpíná a že teda byl kdysi horký, ale že to je pouhý Big Bang. A tím myslel anglické přísloví, které je úplně stejné jako české, že prázdný sud nejvíce duní. Takže když mátíte do prázdného sudu, tak angličtina řekne bang a my řekneme boom, že? A když je to hodně velká pitomost, tak je to velké boom, tedy velký třes. Tak takhle to bylo myšleno. No ale ku podivu se to změnilo, a to zásluhou Hoyleovou. V roce 1957 jeho žáci a jeho americký kolega Fowler zjistili, že chemické prvky nejenom vodík a helium mohou vznikat, ale ne v raném vesmíru. Tyto prvky vznikají v raném vesmíru, ale ty ostatní počínají uhlíkem až po železo. Ty vznikají v nitru hvězd, které jsou z vodíku a helia, ale jsou schopné těmi termoplánními reakcemi zkomplikovat tu Mendelovu tabulku. A potom, když vybuchlou jako supernovy, tak dodělají tu tabulku, teda ono je to vlastně zajímavé, že první dva prvky ve vesmíru, skutečně vodík a helium, jsou pořád nejčetnější, dneska už to víme, v poměru 3:1, to je správně. Všechny ty prvky tady od Mendelovy tabulky představují jenom 2% hmoty vesmíru dneska po těch skoro 14 miliardách let. A přitom tyto prvky od uhlíku do železa, tak těch je ještě relativně trochu víc, protože skoro každá hvězda je peče ve svém vnitru. Ale tyto prvky od mědi počínají po uran, těch je ve vesmíru málo, protože jenom hvězdy, které vybuchnou jako supernovy, což je tak 1 z milionů, tak ty rozmetají ty těžší prvky, které se vytvoří během toho výbuchu, čili během několika hodin, takže jich ve vesmíru málo. Takže to je důvod, proč máme vzácné zeminy a proč máme drahé kovy a proč máme málo uranu. To je způsobeno právě tím, že vesmír zatím vyrobil nepatrné množství. No ale pak přišel převrat, to byl první převrat, že teda se ukázalo, že ty chemické prvky vzniknou potom a že nemusí vznikat v raném vesmíru. A ten druhý převrat přišel v roce 1965, kdy Penzias s Wilsonem, což byli radioastronomové, objevili tohle reliktní záření, které mělo mít teplotu 5 kelvinů a oni našli 3 kelviny. Tak za to byla Nobelová cena 1978. Pak přichází další bomba v roce 1967, to byl vynikající ruský fyzik Jakov Zaludowicz, jedna z největších postav fyziky 20. století, který zase se zabýval tou konstantou lambda a zjistil, že to jde počítat dvojím způsobem, buď teda z astronomických pozorování, pak vám ta konstanta vychází docela malá, anebo z předpokladu částicové fyziky, pak vám vychází strašlivě veliká. Takže nesoulad mezi tou konstantou spočítanou teoreticky a tou pozorovanou je takový 10 na 120 ku 1. Je to největší chyba v dějinách fyziky a myslím i v dějinách všech přírodních věd. Na jedné konferenci jsem nějaký, když to Zaludowicz přednášel, tak tam stál jeden chlapík a říkal, pane profesore, a v jakých je to jednotkách? A on říkal, to je jedno. Alan Guth v roce 1981 rozšířil tu teorii velkého třesku o inflaci, čili v čase 10 na minus 35 sekundy po velkém třesku se vesmír rozepnul, tempem 10 na 30 krát, tak je dost šílené číslo. Pak přišel cviky s tím, že kupy galaxií dávají větší hmotu z dynamiky než z pozorování, a to o hodně, o 2 řády, že prostě té dynamické hmoty je o 2 řády více než té pozorované. Paní profesorka Lubinová v 80. letech na kypíku změřila rotační křivky galaxií a potvrdila to, co teda cviky ukázal na těch kupách. Takže další úpravy standardního modelu přišly kolem roku 80. Gravitační složky kupy galaxií, rozštěpení obrazu, pořád jako ty hmotnosti vycházejí vyšší z těch gravitačních čoček. A v roce 1998 3 skupiny autorů, tohle je
Američan a Australan, tak pozorovali velké supernovy velice vzdálené a zjistili, že ten základní model, který říkal, že tady máte počátek, je velký třesk, tady vám běží čas, také se vám rozpíná vesmír. Se zpomaluje to rozpínání, protože je v něm nějaká hmota, která brzdí to původní rozpínání. Pak je tady ještě ta inflace tady nedá nakreslit, to je velice veliká. Ale v zásadě tohle teda neplatí, protože od poloviny věku vesmíru, a to ještě jednou nakreslím, až do poloviny věku vesmíru se začala ta expanze vesmíru znovu zrychlovat. Samozřejmě to přeháním, ale prostě jenom abyste viděli, že tam je inflexe. No a to znamená, že ve vesmíru je nějak podivně, nejenom, že je tam nějaká látka navíc jako dynamická, ale pak je tam ještě nějaká entita další, které se říká skrytá energie, která na rozdíl od těch předcházejících dvou složek, od té zjevné látky a od té skryté látky, má podpudivou schopnost, čili zvyšuje tempo rozpínání vesmíru. Tohle jsem potvrdil nezávisle z družic Wilkinson a Planck a z barionových oscilací pro tvoření galaxií, to je velká přehlídka, která byla provedena. Z toho vychází stáří 13,8 miliardy roků plus minus 1/10. Barionů je skoro 5%, no to je hodně málo, že? My jsme bariony, že? Skrytá látka 26% a skrytá energie 69%, tak to je nejnovější výsledek. A nejhorší na tom je, že s budoucím vývojem vesmíru ta skrytá energie bude stále více a více převažovat, protože její hustota nezávisí na čase, není to bláznivé. Vesmír se rozpíná a něco se nerozpíná. A je to teda ta kosmologická konstanta, jak se domnívá Lemaitre, takže Lemaitre vlastně velice dobře pokazuje. Když Penzias s Wilsonem měřili to veliký záření, tak měli přesnost 1 stupeň, takže to změřili tak, 3, plus minus 1. Družice 94 Kobe dostala přesnosti na milikelviny a objevila anisotropii. Tím pádem také teplný původ toho záření, tohle je Planckova teplota velikého záření, takhle přesně, na 3/10. Wilkinson, ještě lepší sonda, určila stáří vesmíru 13,7. Už udělala tady to rozdělení na baryony skrytou látku, skrytou energii. Planck to dále zpřesnil, protože měl více pásem a měřil polarizaci. Zpráva, která o ní probíhala světem, že byly objeveny gravitační vlny aparaturou na jižním pólu, tak ta se nepotvrdila z těch polarizačních měření z Plancka. Takže tady jenom, abyste měli představu o tom, jak se teda měřilo jednotlivými družicemi, takže ta družice Kobe, ta změřila tu nerovnoměrnost takové nějaké výseku oblohy. Tak tady je vidět, že nějaké změny tady jsou, ale moc toho není vidět. Ta družice Wilkinson tam už ukázala ty fluktuace daleko líp a ta družice Planck ještě líp. Takže to je ten důvod, jak dneska kosmologie vstupuje do teorie relativity. Tady je ta křivka, to je zase teda velice instruktivní. Družice Kobe, ty červené křížky, to jsou teda měření, které provedla ta družice. A tady to, co je tady spojité, tak to je Plancková křivka pro tu teplotu. Pojďte se, jak to krásně sedí. To je neuvěřitelné. A toto měření trvalo té družici 9 minut. A autoři toho měření, Mater a Smoot, dostali Nobelovu cenu za fyziku. Stačí 9 minut. Ale to, co je předtím. No a teď ještě s těmi gravitačními vlnami je teda zatím svízel. První pokusy proběhly od roku 60 hlasů amerického fyzika Webera, ale byly neúspěšné. Potom přišel experiment, který do dneška běží, jmenuje se LIGO, to jsou 2 interferometry ve Spojených státech, ramena jsou dlouhá 4 km, vzdálenost mezi těmi 2 interferometry je 3000 km, jeden je ve státě Washington, druhý je v Louisianě. Pak je evropský experiment od roku 2005 u Hannoveru, ten má ta ramena kratší, pak je italský u Pizy, tam jsou ramena 3 km a měří se vlny o vlnové délce od 30 km do 30 000 km, ale zatím se nenaměřilo nic. Od letošního roku běží druhá generace toho LIGA, to se měří mezi 43 km a 10 000 km, ta citlivost je 2x vyšší než byla, ale zatím pořád nic. A v příštím roce Evropská kosmická agentura plánuje vyslání kosmického měření do okolí toho bodu Lagrange 1, to už jsme o něm mluvili dneska, a tam by se měly ověřovat už ty gravitační vlny na velké vzdálenosti. Prostě budou se měřit vzdálenosti mezi 2 hmotami v mikrogravitaci a tím by se mohlo zjistit, jak to s těmi vlnami je. Protože to rameno by bylo pěkně dlouhé, 1 milion kilometrů, tak to je v podstatě víc než na Zemi.
Jenomže tento projekt ELISA je Evropská kosmická agentura dlouhodobý. První start té družice by měl být 2008 a ta druhá 2034. Jinak pozemní interferometry se plánují na Asii. Takhle vypadá to východ. Takže toto jsou ty 4 kilometry tady je průsečí, tady běhají pořád laserové paprsky, 30 000 odrazů a měří se, jako, jestli se tam nepohnou některé z těch koncových bodů, tím, že by tam prošla gravitační vlna a ještě by musela projít také tou druhou aparaturou, protože je tam hodně šumu při této vysoké přesnosti. A teď už jenom nějaký takový konstatování. Když si vezmete, tak od roku 1905, kdy Einstein udělal teorii relativity speciální, až do roku 1936, tak to byla obrovská inspirace pro pozorovací astrofyziku, aby se odvážela kroku do neznáma, protože se opravdu nevědělo, kudy to půjde. Kolem roku 1910 se například kosmologie, to znamená ta nauka o vzdáleném vesmíru, se považovala za pavědu. Je známo, že Rutherford třeba říkal, že kdyby teda jako v jeho laboratoři někdo prohlásil slovo vesmír, takže ho vyhodí. Prostě to je jenom pořádná je částicová fyzika, nějaká astronomie, že to je blázno. Do značné míry měl pravdu, tedy to opravdu nestálo za mnou. Ale pak přišly ty astronomické testy obecné relativity, které teda najednou ukázaly, jak je síla astronomie v tom, že má prostě ty velké prostředky velkého vesmíru. A kvantová fyzika začala smůstat s astrofyzikou v pracích paní profesorky Kapuškinové, která právě ukázala, že 3/4 hmoty vesmíru je vodík a 1/4 je helium, čili je to 3:1, protože to ukázal na slunečním spektru, kterému rozuměla dobře, protože udělal dobře kvantovou fyziku. Hans Bethe potom přišel na termonukleární reakce, také dostal Nobelovu cenu, a George Gamow, kterému se posmívali jako tou teorii velkého třesku, tak nakonec ukázal se také jako vítěz s těmi svými žáky, protože ta pozorovací astronomie najednou je ta rozhodující kritérium, tam, kde nemáme pozemní laboratoře nebo podzemní měření, protože to prostě na Zemi nejde udělat. Astronomie se odvděčila tady tomuto impulzu z té teoretické fyziky tím, že otevřela během 20. století všechna elektromagnetická okna vesmíru do kořán, od nejstarších vln, vlastně teda spíš částic gamma, až po nejdelší rádiové vlny. Takže ten rozdíl mezi tou nejkratší a nejdelší vlnou je 1:kvadrilionu. 1:kvadrilionu, 10 na 24. Pak se objevily supernovy, kvasary, reliktní záření, pulzary, černé divy, velvíry, zábleskové zdroje záření gamma a ty dvě podivné složky vesmíru, které teda netušíme nic, takže dnešní kosmologie je velice dobrá slitina obecné relativity a kvantové mechaniky, ačkoliv každá z těch dvou teorií spolu, jak dobře víme, nepasuje. Prostě my máme vlastně dvě fyziky. Jedno proto velmi veliké a jedno proto velice malé a když to chceme sešít, tak se to prostě pozoruhodně nedá. A pokud je o další vývoj v astronomii, tak se nedá předvídat vůbec nic. Když se podíváme na to, co se stalo v tom minulém století, absolutně nepředvídatelné objevy a přišly. Takže za několik desetiletí bychom jistě byli v příštích letech překvapení, kdybychom nebyli překvapeni.